Ježišmarja, to se... Dobrý večer, nebo spíše podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta je, jak jistě všichni víte, válečný zpravodaj, reportér Milan Zadělák. Milane, vítej u nás ve studiu, čili dobrý podvečer. Krásný podvečer, Vladimíre, tobě i našim posluchačům. Já s potěšením kvituji, že jsem byl opět pozván. Díky za toto pozvání, krásný podvečer. Tak já jsem tě pozval hlavně proto, že došlo na Krymu k věci, která, nebo k záležitosti, která nemůže nechat klidným žádného člověka, to je, že již ta raketa, která v sobě měla kazetovou munici, ano, tak popravdě řečeno, ona je většinou států světa zakázaná, ale Američani a Rusové to nepodepsali, tu dohodu, takže se to tam veselé používá. A že tam skoro 150 lidí zraněných a já nevím, kolik lidí mrtvých, z toho 3 děti, jo. Ano. Takže je to něco hrozného. Já viděl to video a bylo to něco otřesného. A tak jsem si tě chtěl zeptat, jak je to vůbec možný, protože se zase rozchází trošičku počty. Já jsem u nás čet, že lítl do těch raket 5, 4 se podařilo sestřelit, jedna se otočila právě na tu pláž a tam vybouchla ve vzduchu a ty kuličky to tam rozprsklo. Pak jsem se dozvěděl, a možná máš přesnější informace, že ty rakety byly na 4, tak já nevím. Ano, je to běžný, že každý stát si chce. Že... Ano, říkáš to naprosto přesně. Já bych v úvodu chtěl říct, že já jsem si celou dobu, co jsem měl autem sem k tobě do studia, tak jsem si říkal, že se ten hovor bude asi točit okolo Krymu, což je asi dobře, protože já mám ke Krymu takový osobní specifický vztah. Posluchače, a ty samozřejmě všichni dobře víte, že já na Krym jezdím poměrně často, mám tam hodně osobních přátel, takže ta situace se mě dotýká a dokonce to místo, kam v Sevastopolu dopadla ta raketa, kterou jsi zmínil, tak na tom místě já jsem na přelomu března, dubna natáčel reportáž a jeden rozhovor přímo konkrétně na tom místě v té restauraci, u které to bouchlo. Takže mě se to dotýká. Čistě na ty pláže. No, to nebyla pláž, no to byla taková kousek pláže a zatím je promenáda. Jo. A s tou promenádou jsou restaurace, taková veliká prostorná restaurace a tady jsme to točili. A to bylo přesně, jak jsem viděl na těch fotkách, tak přesně tam došlo k tomu výbuchu. Ta raketa... Takhle, bylo jich údajně vystřeleno 5 a mířili na radarovou stanici, která monitoruje vlastně družice vesmíru a tyto rakety byly původně namířeny tam. Ruská protiraketová obrana sestřelila 4 a tu pátou jenom poškodila. A tím poškozením ona se vychýlila ze směru a dopadla právě na to místo v tom Sevastopolu a zranila a zabila několik lidí. Ono, jak jsi říkal, 5 lidí mrtvých, to říká ruská strana, naše média o tom informují, tak jak o tom informují. A pokud já mám informace od lidí přímo z toho Sevastopolu a z Krymu, tak tam byly mrtví pouze 3. Jo, ale to asi nezjistíme, pokud tam přímo nejsme, že jo. Ale chci říct jenom, že obě, jak jsi správně podotkl, obě strany mají tendenci manipulovat s těma číslama. Prostě když se jedná o civilní oběti, tak jedna strana se snaží prostě to nadsadit, druhá se naopak trošku poddimenzovat. Takže ta pravda, já bych tu pravdu hledal někde uprostřed. Ale to jsem nechtěl říct, já jsem chtěl upozornit na to, že ať ty počty těch mrtvých jsou jakékoliv a zraněných, tak pořád tam zahynuli lidé, pořád tam jsou zraněni civilisté. A mě spíš překvapil přístup té ukrajinské strany, protože napřed, jestli víš, tak se jeden den o tom u nás vůbec neinformovalo. Já jsem zaznamenal v naší české televizi jenom ten kraul, to je takový to psaní dole pod obrazem, jak tam rychle proběhne, že Rusko obvinilo z útoku na Krym USA, konec. To byla po dlouhou dobu jedna jediná taková zásadní informace a nikdo vlastně nevěděl, z čeho je obviněli, co se vlastně stalo. Až druhý den se objevila tady ta informace, že vlastně Ukrajina pustila nějaké tedy rakety na Sevastopol. Milane, a já jsem se dneska dočetl, že se Ukrajinci silám podařilo zničit
právě zničit ten radar, který má monitorovat ten vesmírný provoz. Já bych to upřesnil. Ono se jim ho nepodařilo zničit. Ono se jim podařilo ho zasáhnout, ale ne úplně zničit. A i kdyby se jim ho podařilo zničit, tak podle vyjádření ruské strany ten radar byl součástí velké sítě, která dělá ten monitoring, a i samotné zničení konkrétní této stanice radarové, tak by vlastně jenom trošičku zkomplikovalo ten samotný provoz, ale nevyřadilo by to z provozu celý ten systém. Takže z mého pohledu Ukrajinci použili velmi drahé rakety na vlastně na sekundární cíl, který nebyl až tak důležitý, ale oni si, Ukrajinci, nemůžou moc vybírat zase kam a na co budou střílet, protože oni si musí vybírat cíle jenom tam, kam dostřelí. A tento cíl byl prostě v jejich dostřelu. No, oni Krim je v dostřelu, ano, přesně ano. Tak. Takže si vybírají cíl, na které dosáhnou a které prostě můžou zničit, ale ta radarová stanice nebyla úplně celá zničena, byl tam požár, ale nebyla celá zničená. Já bych se vsadil, že za pár dní bude úplně normálně fungovat. No, já jsem se tam právě na té pláži, na té pláži jsem se koupal, je to 2 roky zpátky asi, a koukal jsem právě na ty talíře, jak mířej na obrohu, a říkám si, to je ale stavba, to jsou talíře, k čemu to je. Bylo mi vysvětleno, že to je vlastně tady to zařízení. A když jsem viděl obrázky z toho zásahu, tak jsem přesně poznal tohleto. Ale já bych si jenom vrátil... Ještě jednu věc. Ano? Je známo, a to už probleskuje i v západním tisku, u nás samozřejmě ne, že nad mezinárodními vodami, těsně u hranice výsostných vod Ruské federace v Černém moři, ano, neustále lítají ty dlouho vydržející bezpilotní letadla, ano, která v podstatě jsou tam americká a britská, co já jsem se dočetl, a ty v podstatě řídí tu střelbu. Oni ani tak, ty bezpilotníky, jak oni říkají, oni neřídí přímo tu střelbu, ale získávají data, která odesílají do řídicího centra na západě v Americe, a tam odtud potom jsou ty data poskytovány Ukrajincům, vlastně jako by souřadnice, aby jsme to pochopili. Proto Rusko obvinilo Spojené státy, ano, a Spojené státy, které to tam poskytují, ty souřadnice, tak řekli, že naopak Rusové podali protestní notu, si nedokáží ochránit civilní obyvatelstvo. A jak by si asi Rusové měli chránit, nebo jak by si kdokoliv měl chránit obyvatelstvo proti takovýmto střelám? To by museli celý ten Krym evakuovat, ale mě tady zaráží spíše jiná věc. Protože co píše třeba ruský tisk, tak ten se zabývá legitimní otázkou, zda jsou civilisté na Krymu legitimním cílem ukrajinské armády, protože když se podíváme, co prohlásil pobočník prezidenta Zelenského Michail Podolyak, tak ten řekl, já se ho dovolím ocitovat. 4 ruští civilisté zabiti ukrajinským útokem kazetové munice na Krymu, tedy na té pláži, byli okupanti, stejně jako obyvatelé celého Krymu, celého regionu, a proto je jejich smrt ospravedlitelná, prohlásil v pondělí tento pobočník. Co by si tomu řekl? Jak bys to četl ty? Protože je dovoleno zabíjet civilisty, protože jsou to civilní okupanti? Ano, ano, okupanti se můžou zabíjet, ale ono to je celý postavený na hlavu, protože neustále v otázkách Krymu se všude na západě, včetně nás tedy, píše o anexi Krymu. Anexe je násilné obsazení. Když něco obsadí někdo násilím, ale tam nic násilně obsazeno nebylo. Tam přeci podle ukrajinské ústavy došlo k referendu, kde se přihlásilo maximální počet lidí k tomu, že chtějí být součástí Ruské federace. Proč se nehovoří o Kosovu, kde je jedna z největších všichni Vladimíre, Ameriky? Všichni přeci víme, jak to je s těmi referendy. Když bylo referendum na Donbase, té oblasti v Luhansku, Doněcku a tak dále, tak naši politici a západ, globální západ, všichni to referendum označili za neplatné ještě dříve, než vůbec začalo. Ano. Takže tolik asi na vysvětlenou. Takže nemůžeme počítat s něčím, že by... V Luhansku a v Donbasu tam neměli ty oblasti v rámci celistvé Ukrajiny, neměli autonomii. Krym měl i zastrvání Sovětského svazu po celou dobu autonomii. Ano, to je pravda. A tam právě v rámci té autonomie bylo v ukrajinské ústavě možnosti referenda o sebeurčení. Ano, a co říkají právě
představitelé Ukrajiny, tak oni to podávají nám nebo světu všeobecně tak, jakože Rusko anektovalo Krym, vypudilo, vyhnalo původní ukrajinské obyvatelstvo a nahradilo ho obyvatelstvem ruským. Ale to je zásadní omyl. To vůbec není pravda. Nikdo nikoho nevyháněl a Krymané jsou prostě Krymané. To jsou obyvatelé Krymu, kteří tam žijí řady let a oni tam žili dlouho pod Ukrajinou, nejdříve pod Ruskem, nebo byli vlastně součástí Ruska. Potom byl Krym spravován Ukrajinou, jak jistě víme, a pořád to byli ti samí Krymané. A ti samí Krymané si odhlasovali nezávislost, chtěli být součástí Ruska a tak se taky stalo. Ale pořád jsou to ti samí Krymané. A teďka se od ukrajinského vedení dozvídáme, že jsou to vlastně okupanti. Takže obyvatelstvo si okupuje svoji vlastní zemi, to je výborný. Navíc, v době toho referenda, tak i v našem tisku se šlo dočíst, že 2% Tatarů byli zásadně proti připojení k Ruské federaci a odešli z Krymu, ale v rámci vývoje na Krymu, že se tam zvedla ohromně životní úroveň, tak se jich 80% zase vrátilo. Vrátilo, ano, to je pravda. A když někdo odejde sám, tak je odejít sám dobrovolně, ale nikdo nikoho nevyháněl. Tady právě jsem četl ještě jedno prohlášení, ve kterém se ukrajinská strana nechala slyšet, že na Krymu nejsou a nemohou být žádné pláže, takzvané turistické zóny a další takzvané, jak řekli, fiktivní známky klidného života. Jo, že Krym je rozhodně cizí území okupované Ruskem, kde probíhají nepřátelské akce a že tam probíhá totální válka. Tak já slyším Vladimíre, slovo totální válka, tak se mi vybaví Prahev Goebbels, takové to známe. Chcete totální válku? Budete ji mít, ano. Nevím, proč se mi tohle vybavuje, když to slyším. No, ty jsi tam jezdíval, posledně jsme se už několikrát ptali, a nejenom tebe, byli tam i další lidi, třeba senátor Doubrava, Lenka Procházková, Josef Skála. Všichni se shodli, že na Krymu se normálně žije mírovým životem, tak jaká pak totální válka? Já to mohu potvrdit, protože na tom Krymu jsem byl naposledy letos na jaře, což určitě není tak dlouho, a mohu potvrdit, že tam je úplně normální život. A když já vznesu dotaz, když slyším takovéto zprávy v médiích, zavolám svým kontaktům, zeptám se jich, hele, co se to tam děje, tady říkají, že tam rakety útočí, že nějaký problém, tak všichni říkají, no jo, nevěř těm tý vaší propagandě, nic, byl tady, nic se neděje, všechno jde úplně normálně, buď v klidu. Jo, této odpovědi se mi dostává opakovaně. Každopádně ty vyzranění a ty mrtví, to je... Ale teď se trošičku změnila situace. Přesně tak. Teď už se Krymané trošičku obávají od té doby, co byl tady ten útok a vůbec co Západ povolil střílet na vzdálenější cíle v hloubi Ruska, abych tak řekl. Tak ti lidé už, nechci říct, že by měli přímo strach, ale spíše tlačí na vládu, na prezidenta Putina, aby s tím něco udělal. Aby, kdybych měl citovat, aby už konečně tu Ukrajinu vymazal z povrchu zemského, kdybych je měl citovat. Zkrátka chtějí, aby to ukončil, protože ti obyvatelé vědí, nebo alespoň minimálně cítí to, že to Rusko má prostředky, aby tu válku ukončilo, aby tu Ukrajinu už vytlačilo. A oni úplně nevědí, proč to ruské vedení ještě vlastně vůbec neudělalo. A proto ty tlaky na to ruské vedení jsou čím dál vyšší, což je pochopitelné. Otázka je, jak se k tomu ruské vedení postaví v tuto chvíli. Prezident Putin se nechal slyšet, že bude velmi tvrdá odveta za tento útok. Úplně nevím, co si máme představit pod tou tvrdou odvetou, protože jak známe prezidenta Putina, tak tím může myslet naprosto cokoliv. Další věc, která mě tam zajímá, je to takový rozpor v podstatě. Přitom, řeknu to z druhé strany, když vypukla válka v podání evropské NATO a Spojených států, například v Iráku, v Libii, tak se nebrali ohledy na počet civilních obětí. Například v Iráku je známo, že tam přišlo o život 1,5 milionu lidí, z toho bylo asi 600 tisíc dětí. Teď jsou tady na Donbasu, Luhansku známá Alej Andělů, teď tady jsou dětské oběti, ale pan Podolský,
mimo jiné, to je ta šedá eminence, která řídí... Myslíš Podoljak? Podoljak. Podoljak, tak, takže prý to je šedá eminence, která řídí Zelenského, jo? Ano, je to jeho pobočník, že jo? No, jistě. Takže má určité rozhodovací právo, možná i větší než sám Zelenský, nevíme. Měme ještě jednu věc. Spousta lidí se nás ptá, proč pořád ten Západ cpe peníze do té Ukrajiny, dává jim zbraňové systémy, dává jim munici, dává jim všechno možné. Pak jsem se dověděl, že Ukrajina prodala své nerostné bohatství, veškeré nerostné bohatství americkým korporacím za víc než bilion dolarů. Ano, také jsem slyšel tuto informaci, takže podle mě Západ si tím vlastně chrání své investice. Tak. A tak abych ti odpověděl úplně na tu prvotní otázku, proč ten Západ dělá, tak když si adoptuješ dítě, tak se o něj taky musí starat. A když si Západ adoptoval tuto válku, tak se taky musí starat, aby někam dotáhl, že jo? Takže to je i částečně odpověď. My jsme oba dva proti jakékoliv válce. Ano, ano. Už jsme se tady o tom bavili. A já si myslím, že všichni rozumní lidi, ale zarazil mě srbský prezident Vučić, když prohlásil, že se obává velké války během 3-4 měsíců. To znamená, když jsem si to spočítal, že vypukne ta válka ještě před volbami amerického prezidenta. Ano, jeho obavy jsou pochopitelné. Takhle to je, jak ty říkáš, velké války se obává asi každý. Tam se to jenom liší v datu nebo v čase, který do této války zbývá. Západ říká, nebo Německo říká, že se musí připravit na válku do 5 let, potom do 3 let. Srbský prezident tento zkrátil na několik měsíců. Rusové se třeba ty války neobávají vůbec. Oni říkají, že ta válka skončí nejspíš ještě letos nebo začátkem příštího roku. Těžko říct, ale ty obavy z toho, když lidi sledují média, ať už jakákoliv, tak každý si musí všimnout toho, že ta situace se neustále vyhrocuje, že jsme té velké válce asi úplně nejblíž, dokonce možná blíž než za doby kubánské krize. Ta situace opravdu začíná být velice vážná. Takže prezident Vučić má možná větší obavy. Ale já bych zase ty obavy úplně tak neměl, protože podle mě Západ úplně nechce to vyhrotit až tak daleko. Mě celá ta situace osobně připomíná, jako když si dva kluci poměřují pindůry, abych tak řekl. Pojďme se hecovat, kdo to díl vydrží, a ani jeden to nechtějí nechat dojít tak, aby si vzájemně rozbili ty nosy. Já si myslím, že jak tak sleduju tu politickou situaci v globálu, tak mám takový pocit, že Západ se snaží z toho teďka trošičku vycouvat, tu válku jakoby ukončit tak, aby si zachoval svoji tvář a mohl svoji prohru de facto vydávat za své vítězství. Já si myslím, že i kdyby Ukrajina vojensky, nejme tomu zítra, teoreticky, hypoteticky úplně prohrála, podepsali se mírové dohody s tím, že v Kyjevě bude hranice, od Kyjeva na východ to bude Rusko, od Kyjeva na západ to bude západ Ukrajina, tak si myslím, že i to Západ bude vydávat za své vítězství, protože bude říkat, vidíte, my jsme vyhráli, protože Ukrajina ještě stále existuje, nedali jsme celou Rusku a prodej nám to jako své vítězství. No jo, ale v rámci toho nakoupení nerostného bohatství, tak je i Donbaská uhelná pánev. Ano, tam kde je nejvíce zásobu uhlí v Evropě na kolik desetiletí. A součástí té dohody, nebo toho kšeftu, byla i ta Donbaská pánev. Takže oni ti korporáti, ty korporace, určitě budou chtít těžit to uhlí a prodávat, je to logicky, budou chtít dostat své peníze zpátky. A na druhou stranu Vladimír Putin jasně řekl, že se nebude bavit o tom, že by Doněck a nebo Donbasko a Luhansko a Doněck, že by nebyly ruské. To samé o Krymu. Ano. Jo. Tady, Vladimíre, je to taková zvláštní situace. Máš pravdu v tom, že celá ta Doněcká oblast, Luhanská, je obrovská zásobárna velice kvalitního černého uhlí. Černého uhlí. Ano. A to uhlí samozřejmě Západ chce.
Ale otázka je, proč ho chce, když vlastně zakázal používat fosilní paliva, včetně uhlí. Že to chce Rusko, to bych chápal, tam jsou normální, tam můžou topit uhlím dál, ale proč chce Západ to uhlí, který si sám sobě zakázal? Oni se nestřílí. Německo obnovuje uhelné elektrárny. Já mám pocit, že Západ se nestřílí do vlastní nohy, ale dokonce už do hlavy. Jinak to nechápu. To je další věc. Jedna věc, teda další věc, kterou by si mohl vysvětlit nebo osvětlit. Nejvíc na tom všem vydělávají vojensko-průmyslové komplexy. Bez zesporu. Jak evropské, tak americké, ale všechny. Rozumím. Žádná firma, jsou to v soukromé firmy, nechce přijít o své kšefty. Víme o tom, že tyhle ty korporace ovládají politiky. Je vůbec šance, že dovolí, aby tady přestalo zabíjení lidí, nevinných lidí? No, ta šance to tady ukončit, jak to tím způsobem? Ta šance tady je, ale nevidím jako úplně velkou tu šanci, protože napřed zbrojovky, dalo by se říct trošku, když budu hovořit o českých podmínkách, zbrojovky trošičku zaspaly. A zaspaly, protože nedostávali od bank patřičné úvěry, protože banky nechtěli financovat zbrojení, oni to mají v jakýmsi morálním kodexu, neposkytovat úvěry a nepodporovat vlastně zbrojský průmysl. Například z vlády se toto změnilo. Tyto fabriky, bych tak řekl, už můžou dostávat ty dotace, veškeré zbrojevky, až jsou kdekoliv. A oni postupně najíždí v současné době na zvyšování té zbrojní výroby. Dokonce tři směny provozy, ano. Ano. A když už konečně ty výrobci dostali peníze, navýšili výrobu, nainvestovali do toho hodně peněz, které budou muset splácet, tak ale teď jim vláda nemůže říct, tak hlejte se, válka skončila, tak zase omezte výrobu, to úplně nejde. Jo? Takže ta vláda i z tohoto důvodu je jaksi povinna dostát svým závazkům vůči těmto firmám a zajistit jim tedy odbyt, když ta válka skončí, protože například válka v Gaze, ta řekl bych, že už se chýlí pomalu ke konci nebo minimálně dospěla do své závěrečné fáze a řekl bych, že příští rok už to nebude tak horké, tak tam dojde k velikému úbytku toho obchodu zbrojního. Takže zbývá už opravdu ten konflikt na Ukrajině plus pár ještě konfliktů, o kterých už se tolik nehovoří, ale tento konflikt rusko-ukrajinský je stěžejní. Ano. Proto není v zájmu tady těch korporací a našich vlád ten konflikt nějakým způsobem ukončovat. I když se teda už jedná o míru, jsou byly tu konference mírové, jak se určitě zaznamenal, ale to je asi na další povídání. No tak na samostatné téma, řekl bych. Přišel s tím jejich prezident, Petr Pavel, který řekl v době, kdy se zjistilo, že v podstatě postup ruských jednotek na Charkov je nezadržitelný, ano. Tak najednou, protože Charkov je určitý symbol. Politika i válka je o symbolech. Začal panikařit a začal hledat mírové řešení. Tak, ale teď si dostal asi za uši, tak už o tom nemluví. Ano, protože Rusko tu ofenzivu u Charkova mírně, neřekl bych, že i zastavilo, ale minimálně přibrzdilo. Ona neskončila. Ruská strana neustále prostě, dal by si říct, že dobývá ten Charkov nebo minimálně ho odstřeluje, snaží se narušit jejich energetickou strukturu a podobně, takže tam ty boje jsou pořád velmi intenzivní, ale už to není ten rychlý a razantní postup, který ruská armáda předvedla na začátku tady té ofenzivy, a která tolik vyděsila nejen našeho prezidenta, ale celý Západ, a vyděsilo je to natolik, že začali jednat o míru, čili z největších válečných štváčů, bys, jak říkáš, jejich prezident, se stali bláznivých si míři. No. Ale on to potom dementoval. Ano, on to potom dementoval. No. On se to, myslím, dokonce i omluvil. Další zádrhel. Já jsem se dneska dočetl, že v současné době na půdě Evropského parlamentu probíhá žádost Moldavska nebo Moldávie a Ukrajiny o vstupu do Evropské unie. Správně. A pokud, já se obávám jedné věci, že to jednání, Ukrajina v první řadě vůbec nesplňuje maastrichtské podmínky vstupu do Evropské unie. Ale to je, do Evropské unie, to je úplně jedno v tomhle případě. Diváci nebo posluchači nevidí, ale kývu hlavou souhlasně. Takže Milane, jestliže bude urychleně Ukrajina přijmuta do Evropské unie,
tak bude legitimní podle jejich vyjádření posílat vojáky, že Ukrajině dochází vojáci, posílat u vojáky z evropských zemí. A nebude to válka NATO, ale Evropské unie. Tady já bych tomu podutil, tak ty to podáváš s takovým trošičku katastrofickým nádechem. Já bych to trošičku odlehčil a podutil bych k tomu, ať je ta situace vážná, tak bych řekl, že bych Ukrajincům skoro přál, aby se stali členy Evropské unie, protože by věděli, zač je toho loket, museli by začít řešit tu korupci, kterou stejně nevyřeší. A Evropskou unii, asi by to možná přiblížilo ekonomický konec Evropské unie, protože jak víme, tak Ukrajina je černá díra na peníze a členství v Evropské unii by asi vyžadovalo obrovské investice do ukrajinské infrastruktury. Ale už ty plány jsou. Plánu je, aby schudla Evropa, aby schudli evropští obyvatelé. Ano, to je součást toho, co říkám. To je vlastně součást plánu přijmout Ukrajinu do Evropské. A spát tam na úkor nás všech. Další teda věc... Bez obnova Ukrajiny, na kterou už jsou. Ano, my už víme, že až vyhraje Ukrajina válku s Ruskem, tak my budeme opravovat Doněck, jo? To už se tady... Vladimír, já bych se toho nebál. Jak jsi sám řekl, až vyhraje Ukrajina válku s Ruskem, ale by to mohlo stát. To bylo v uvozovkách. Milane, ale tady je ještě jedna docela zajímavá věc. Co se týče vstupu do té Ukrajiny. Ukrajina je v podstatě dnes důležitější pro Evropskou unii, pro Američany, pro Anglosasy, než demokratické zákony, demokratická práva. Ano, to vidíme každý den, takové příklady. Ano. Já jsem viděl, já nekoukám na fotbal, a ne sport už vůbec ne, protože už to není sport, jo, ale... Jsme na tom stejně. Dřív jsem to sledoval, viděl jsem video ze zápasu, někdo mi to poslal, ze zápasu Ukrajiny s Rumunskem. Mm-hmm. Za prvé tam byly nacistická hesla, za druhé mladí kluci oblečení ukrajinští, oblečení v jejich národních barvách žlutomodrých, bezostyšně hajlovali. Na Václaváku před časem jeden kluk v maskáčích zvedl ruku, podle mě to hajlování bylo, a ten kluk byl odsouzen a byla mu zakázaná Praha. Tady já jsem nepřičetl v žádným mainstreamu, co jsem si prohlížel, ani jediný negativní ohlas od UEFA, Evropské fotbalové asociace, ani od Evropského parlamentu, od Evropské unie, vůbec nic, že tam hajlovali úplně otevřeně na stadionu a nic se neděje. Takže proto si myslím, že ta Ukrajina bude mít zase takovýhle výsadní postavení i nejenom co se týče zákonů, ale co se týče i peněz. Tak tam bude potřeba asi více výjimek, aby Ukrajina byla pravoplatným členem Evropské unie. A k tomu, co jsi říkal o těch projevech fašismu, tak tam těžko k tomu něco dodat, protože všichni víme, že ty projevy, těm projevům fašismu na té Ukrajině dochází. Já jsem na to upozorňoval snad úplně ve všech pořadech, které jsme spolu měli a že už jich několik bylo. Já bych tady přihrál svoji asbestovskou polívčičku. Já jsem nedávno vytvořil na Facebooku facebookovou skupinu Mnese Asbest a v této uzavřené skupině jsem zveřejnil, kromě jiných informací, také video, které natočil můj francouzský kolega v době, kdy jsem tam byl i já, a tam je to krásně popsáno, jak to s tím fašismem na té Ukrajině. Jmenuje se to video Střípky revoluce, nebo takhle nějak. A doporučuji tento dokument vidět. Já v té skupině budu postupně zveřejňovat i další videa, protože jsem prohlížel nedávno svůj archív a z toho konfliktu rusko-ukrajinského tam mám ještě spoustu
a spoustu informací a různých videí, záběrů, které jsem ještě nikdy nezveřejnil, nepoužil, a já je postupně uveřejňuji. Už jsem tam dokonce zveřejnil video, o kterém jsme hovořili v minulém pořadu, jestli si vzpomínáš, a to se týká té humanitární pomoci Ruské federace v Doněcku, kdy tam byly ty bílé kamiony a naše média informovala o tom, jak ruská strana pašuje zbraně na Doněck pod zástěrkou humanitární pomoci. Tak já jsem tam zrovna v tu chvíli, ten okamžik byl, a my jsme měli možnost se do toho skladu podívat, všechno jsme viděli, viděli jsme vykládku těch kamionů, byli jsme v nich, a naši posluchači, pokud se přihlásí do té skupiny, můžou přesně vidět to inkriminované zmíněné video, můžou vidět na vlastní oči, jak probíhala vykládka a co v těch kamionech opravdu bylo. Tak a teď půjdeme na další téma, co se to bude týkat této nešťastné války. Ano. Bývalý prezident, současný kandidát na prezidenta, Donald Trump, prohlásil, že pokud on vyhraje volby, takže, a opakovaně to prohlašuje, během 2 dnů zastaví ten konflikt. Milane, co pak lze? Já si pamatuju na pohádku Šíleně smutná princezna, jak se oba ty generálové dohodli na válce, a pak mi říkali lidi, přestaňte, a tam říká, to už, ale ty králové, to už nejde, teď už velí generálové. Takže jak by mohl prezident v podstatě jít proti zájmu amerických zbrojařských komplexů, které ovládají americkou administrativu? No, Donald Trump to říká, to je pravda. Já věřím tomu, že on je schopen ten konflikt ukončit, nevím tedy, jestli zrovna za 2 dny, tomu bych úplně nevěřil, ale to už je politická retorika, to už jsou silná slova, ale věřím tomu, že on má páky na to, jak ten konflikt ukončit. Nemyslím si, že by přímo dokázal tu válku zastavit, ale on má rozhodně schopnost jednat s Putinem, protože Putin Donalda Trumpa bere jako rovnocenného. Nechci říct, že by byli přímo kamarádi, ale dokáží spolu hovořit. Jsou to oba dva státníci, pan excellence. Oni spolu dokáží hovořit. A to je jedna věc. Oni se dokážou dohodnout na určitých podmínkách, a na druhé straně Donald Trump se ani netají tím, že by okamžitě zařídil zastavení vojenské pomoci Ukrajině. Tím by Ukrajina byla asi donucena přistoupit na nějaké mírové rozhovory, a když se jedná o míru, tak už je to takové nadějnější jednání o míru, když už za účasti obou stran konfliktu pochopit, ani nemyslím takovou frašku, jako byla teďka ve Švýcarsku nedávno. No, to byla, taky to byla další otázka. Ale myslím pravé mírové rozhovory za účasti obou stran, případně dalších třetích stran, jako vyjednávačů. Jako prostředníků. A pokud by Ukrajina nedostávala tu obrovskou americkou pomoc, Evropa už na to sama nemá finanční prostředky, tak ta Ukrajina by byla nejspíše asi donucena zasednout s tím Ruskem k tomu jednacímu stolu a nejspíše by musela přistoupit na nějaké územní zisky Ruska, ztratila by nějaké území, vytyčila by se nejspíš nová hranice, ale ať už se dohodnou na čemkoliv, důležité je, aby bylo to příměří, aby přestali umírat lidé, protože oni to politici berou jakýsi sportovní zápas. Musíme fandit, podporovat jednu stranu, že jo? My jsme vlastně sponzoři jednoho týmu a my ten tým sponzorujeme zbraněmi, penězi, ale ono to není utkání, tam opravdu umírají lidé, a já už jsem to několikrát říkal na různých platformách a stanicích. Já bych vzal ty politiky sebou a vzal je přímo do té války, ne do Kyjeva, kde jenom demonstrativně pro legraci zahoukají sirény, oni jdou do sklepa, nechají se u toho vyfotit, natočit, vemou si neprůstřelné vesty, helmy. Ani by se mě něco spadlo. Ano, přesně tak. Já bych je vzal přímo do těch bojových liní, aby cítili, jak já říkám, ten pach smrti, aby slyšeli tu střelbu, aby výbuch munice je odhodil alespoň o metr, nebo aby alespoň cítili tu tlakovou vlnu. Tak kdyby tito politici, tito štváči zažili to tež, co já, kdy museli překračovat mrtvé lidi, mrtvé ženy dokonce, tak já jsem přesvědčen o tom,
že by nebyly tak agresivní, nebyla by taková agresivní retorika, nebyla by taková podpora té válce, ale začali by zcela vážně z lidského hlediska uvažovat o tom, že by opravdu podpořili mír, ne válku. On už je ten výrok připisován Stalinovi, když který prohlásil za druhý války, když člověk zastřelí jiného člověka, je vrah. Ano, vražda je vraždou i ve válce. Ano, když člověk zastřelí 15 lidí, je masový vrah. Když někdo zastřelí milion lidí, je to statistika. Ano, to říkáš to naprosto správně. A oni to tak berou. Ano. Oni tak řekli, já jsem si přešel, co na to říkáš, že ty ztráty Rusů jsou takové, Ukrajinců takové, ono to jde pomalu k milionu lidí. Ano, ty čísla neustále narůstají. To je strašné. A když se podíváš na tu televizi, kde je v tom titulku to číslo, tak vidíš jenom číslo. No, to je potřeba právě pod tím číslem. Statistický číslo. Zkusme si představit třeba 5 000 mrtvých lidí. Je to číslo. Ale zkusme si představit například na Václavské náměstí, kdyby někdo dovezl 5 000 mrtvol. Co 5 000? Stačilo by 50. Stačilo by 50. Zkusme si to jenom představit. A to je naprosto nepředstavitelná situace. Přesto je to v té válce realita. Ono se, to, ano, ono se tam nehromadí několik tisíc mrtvol najednou, přibývají postupně, půl desítka, řekněme. Takže to nevypadá tak strašně, ale zkusme si to představit, ty mrtvé lidi na jedné hromadě od začátku války. A teď ta představa je dost děsivá. Je děsivá. A teď já jsem viděl video, to mi poslal náš posluchač z Ukrajiny, který tady 20 let dělal, mluví česky. Ano. Před tou, on tam psal, že bohužel se vrátil k rodině před tou událostí, před tou invazí. Ano. A on mi tam napsal, že ty lidé utíkají před těmi verbíři, jak můžou, protože se nechtějí nechat zabíjet. Jsi otevřel krásné téma teď. Zajímavé. A teď si, no právě, teď si vem, Zelenský vydal edikt, že se nebudou dávat prodlužovat pasy, a u nás tady žije oficiálně asi 640 000, neoficiálně přes milion, protože o některých... Nikdo neví, kolik je opravdu tady, ano. Tak. A tyhle ty lidi se jich ptali, těch oficiálních, 80% lidí z Ukrajiny se vracet domů nechce. Ano. Ani ty mladí kluci, kteří se vyhýbají ty vojenské službě. Já jsem viděl video od toho ukrajinského posluchače, který natočili v nějakém sanatoriu, kde bylo snad 50, 80 mladých kluků invalidů na vozíčkách, v oberlích, bez rukou, bez nohou. A on tam napsal, tihle lidé už nikdy nebudou obnovovat prosperitu Ukrajiny. Ano. Kdo to bude potom? Kdo to bude budovat? Když ti, kteří jsou v zahraničí, třeba u nás, se nechtějí vracet? No, kdo to bude budovat? Zajet si někdy do centra Prahy, podívej se na ulici, odmysli si Ukrajince a hned budeš vidět, kdo to bude budovat. Samozřejmě budeme to budovat my jako lidé, ale my to nebudeme ani tak budovat, budou to budovat spíš firmy, ale my to budeme hlavně platit. To je to důležité. A tady dochází ještě k jednomu zajímavému paradoxu. My ty Ukrajince, jak víme, nebudeme posílat zpátky, nebudeme vracet, nebudou žádná řízení, nebude se o tom ani jednat. Takže my jim vlastně odebíráme tu bojovou sílu, ty, když to jenom hloupě, výrobní prostředky. Ano, na jednu stranu jim posíláme ale munici, druhou stranu jim bereme vojáky. Takže my jim horem posíláme munici, a druhou stranu spodem jim odebíráme vojáky. Čili, když to trošičku přeženu, tak s trochu nadsázky by to tam mohlo dopadnout tak, že Ukrajina bude za chvíli vypadat jako úplně vyleděná země s obrovskou hromadou granátů, který nebude mít kdo házet. Takže takhle by, tak, když to vemu s nadsázkou, tak to spěje k tomuto. A to je pro jenom nadsázka. No jistě, ale je to strašný. A když to vidím, ty záběry, tak je to strašný. Ono existuje, Vladimíre, několik důvodů, proč se ti ukrajinští v uvozovkách uprchlíci nechtějí vracet. No já bych tam taky nešel, abych si šel
Ano. A za 14 dní byl pomíněno. Jednak nechtějí umřít, jako že nechtějí umřít. Také nechtějí umřít pro tu jejich věc. Zase tak moc tu Ukrajinu nemají rádi, nebo nejsou to až takový patrioti, aby museli položit život. Z další oni mají také takovou vizi, že tady jsou prospěšnější, ano, oni to tak mohou cítit. Oni říkají docela často, že tady vydělávají peníze, které posílají na Ukrajinu a že to je víc, než by bojovali. Těžko říct, jestli je to víc, ale oni to takto vnímají. A potom oni se nechtějí vrátit ani z toho důvodu, ani výhledově. Ani protože, kdyby se tam vrátili, tak by byli jednak možná obviněni z toho, že se vyhybali této obrany. No, tam jsou obrany, to co říkal ten nějaký ten generál, že jsou obrany jako zběhové. Ano, ano, oni se nemůžou být brány jako zběhové, to jsi říkal ty. To už protože už nebyli obrany. Ano, ale oni by možná ani nevydrželi se svými vlastními sousedy, protože ti lidé, kteří tam jsou, kteří opravdu bojují, tak ty by se na ně dívali opravdu velmi ošklivě a mohli by tam docházet, tak jak jsme na Ukrajině zvykli, nebo je, co já jsem viděl, mám zkušenost z Ukrajiny, dochází tam takovým těm útokům na ulicích na lidi, kteří jsou označeni za zběhy, za zbabilce a podobně, tak ti jsou v podstatě veřejně. Jak se na to válku dívá ruské obyvatelstvo? Máš nějaké informace? No, jo, protože mám. Já jsem přesvědčen o jedné věci. Tahle nešťastná válka Slovanů proti Slovanům, tak ta vykope příkopy nenávistí na generace. Protože mnoho lidí v Ruské federaci tam bude mít padlé, zraněné. Hodně lidí na Ukrajině tam, když to přežijí, tak budou mít padlé a raněné. Já si nedovedu představit, že bych se mohl bavit s člověkem, který by mi zabil dítě. Jo. No, Rusové, pokud já mám zkušenost, já budu mluvit s vlastní osobní zkušenosti. Ano, ano, proto se tě ptám. Třeba to není úplně názor většinové společnosti ruské, ale co já mám zkušenost, tak Rusové chtějí, aby se ta válka už ukončila, a zároveň chtějí, aby Rusko vyhrálo. Oni chtějí, vlastně jak říkají u nás politici, ten spravedlivý mír, ale obrácený, než se říká u nás. Oni chtějí, aby už to ukrajinská armáda nějak dotáhla k nějakému úspěšnému konci a všechno už skončilo. Ukrajinská, ruská. Teda ruská, pardon, omlouvám se, ruská armáda, aby to někam dotáhla. A současně oni vědí, že jsou Slované, oni vědí, že je to válka Slovana proti Slovanovi. A oni sami to takto vnímají a oni necítí žádnou zášť vůči Ukrajincům. Tak, jak se nám tady nastínuje. Oni umožní Ukrajincům, kteří tam nepáchají žádnou trestnou činnost nebo protistátní nebo nějakou diverzní činnost, tak oni jim umožňují úplně normální život. Tam můžeš jako turista s ukrajinskou SPZ-kou úplně normálně jezdit po ulicích. No, můžeš používat i ukrajinštinu a nikdo si tě nevšimne. Můžeš mít na tričku nápis já jsem z Ukrajiny, I love Ukrajina a tak dále. Všechno je úplně v pořádku. Já jsem se na to ptal, Austin to tady taky říkal, jak je možné, že vy bojujete s Ukrajinou a Ukrajinci vám tady úplně normálně chodí a nikdo si jich nevšímá. A odpověď byla, no, aspoň vidíš, jak to je. Pokud Ukrajinci přichází v míru, nedělají žádné problémy, tak jsou vítáni zrovna tak, jako ty. I když pocházíš nebo přijíždíš z říše lží, oni říkají. No, správně. Tak ani tak, i když jsem z té říše lží, tak ani tak jsem se já osobně, musím říct, nesetkal vůbec žádným projevem nepřátelství, ale vůbec žádným ani malým. Nikdy, nikde. Já jsem se taky dočetl, kolik tisíc milionů Ukrajinců je po západní Evropě. Nikde se tady nepíše, že kolem 10 milionů Ukrajinců uteklo a žije v Ruské federaci, jak ty říkáš, úplně normálně. Ano. Okolo 10 milionů. To se tady taky nikde nepíše. A tady se dostáváme k tématu, které jsem chtěl trošičku nakousnout také, že ti lidé tam odešli dobrovolně, protože tady se hovoří o únosech lidí, o únosech dětí. Ano. Já bych chtěl říct, že to je naprostý nesmysl, že ruská armáda nikoho nikam neunáší, už vůbec neunáší děti. Já myslím, že už jsem o tomto tady hovořil, jak vlastně dochází k těm takzvaným v uvozovkách únosům, protože je to válka, tam se střílí, armáda postoupí o několik kilometrů v ten konkrétní den a najednou v nějaké vesnici se začne bojovat. Ti lidé jsou tím trošku zaskočeni, snaží se utéct, odjet,
A může se stát, že se někdo ztratí dítě. A když ten voják, ať už je to ruský nebo ukrajinský, ale tady mluvíme teď o ruských vojácích, když uvidí dítě pobíhající na ulici, kde se střílí, tak samozřejmě, že ho tam nenechá. Takový voják vyskočí například z auta, z nějakého transportéru, to dítě rychle veme a odnese ho do nejbližší bezpečné místo, to znamená asi do auta, odveze ho na bezpečné místo, což bych viděl na svoji stranu, kde on uzná, že to je bezpečné. Mm-hmm. Nepoveze ho přece k nepřátelům, aby se nechal ještě navíc zajmout nebo zastřelit. Mm-hmm. A tímto způsobem se děti dostávají na ruskou stranu, ale tím samým způsobem se dostávají děti i na ukrajinskou stranu. Ale o tom už se moc nemluví, ale existují dohody mezi Ruskem a Ukrajinou o vracení takovýchto dětí, protože i ty sám víš, že posluchači určitě také zaznamenali ty zprávy, že došlo jednak k výměně zajatcům, ale také k navrácení dětí na Ukrajinu z Ruska. Rusové dokonce zveřejňují ve svých médiích, a to jsem také viděl na Krymu, fotografie a jména těch dětí, které se tímto způsobem dostali na tu ruskou stranu a hledají jejich rodiče a těm rodičům z Ukrajiny úplně normálně umožní, aby si pro ty děti přijeli. Proto se ty děti dostávají zpátky k rodičům. Kdyby šlo o klasický únos, jak nám to naše politická reprezentace předkládá, tak by se ty děti nedostaly zpátky a už vůbec ne tímto způsobem. Takže vidí, že tato výměna funguje a já doufám, že takto by se chovali, doufám, i ukrajinští vojáci a jakýkoliv voják, který uvidí dítě v té přestřelce, takže bych ho tam asi nenechal pobíhat, ale postaral se o něj. Pevně tomu věřím. Milane, měli jsme nedávno evropské volby. No, ty evropské volby dopadly tak, jak jsem se teď dověděl, že dneska jsem se dověděl, že Lejnová byla opět zvolená. Navíc do vedoucích funkcí těch odborů různých, tak byli jmenováni ti největší progresivisté a nacionalisté v případě té litevské prezidentky, dokonce by se dalo říct, že to je fašistka. A takže já se ptám, zdali se máme obávat toho, co vyhrožovali progresivci, že když budou mít tu většinu a tu oni mají, že přitvrdí šrouby a že dokonce tady nám budou dělat opatření ještě ke snížení životní úrovně. A ty jsi se ptal a teď se ptám já. Ty jsi, Vladimíre, věřil tomu, že ty volby do Evropského parlamentu něco změní? Nevěřil. To je odpověď na tu otázku. Samozřejmě se nezmění nic. Já jsem věřil v jednu věc. Já jsem věřil, že ty pronárodní strany budou mnohem silnější, budou držet jednotně a budou tam do toho soukolí házet co nejvíce písku tím, že budou mít tu blokační menšinu a budou blokovat nějaký tyhle ty jejich rozhodnutí. Ty volby ukázaly na situaci v jednotlivých státech, ukázalo se u nás, jak je na tom, jak jsou na tom jednotlivé vládní strany, ukázalo se to například ve Francii, jak je na tom vlastně vnitřní politika, ale to neznamená, že se změní něco na té evropské úrovni. Tam k těm změnám dochází v podstatě úplně minimálně, jsou tam jakési škatulata, hejbejte se, ale faktický výsledek to nebude mít žádný. Opět bude pokračovat bruselská politika směrem k zelenému údělu, k tomu Green Dealu slavnému, opět podpora Ukrajiny, hlásení těch narrativů, že Ukrajina musí vyhrát, Rusko musí prohrát a tak dále, že pokud se nezastaví Rusko na Ukrajině, tak ho budeme mít na zahrádkách a podobné nesmysly. Takže nedoufám, jak se říká, ve světlejší zítřky, pokud jde o Evropskou unii. Já taky ne, já jsem právě si říkal Evropská unie. Ty jsi tady teď prohlásil, kdyby se tam dostala Ukrajina, tak by to jenom přispělo k tomu, aby se rozpadla. Ale proto říkám, ať se tam klidně Ukrajina dostane. Nerozpadne, ať vidí, co je to Evropská unie. Já jsem si přečetl v OSN takové vyjádření, že by se měli mezi kontinenty vyrovnávat úroveň životních úrovní. Jako. A srovnávala byla Evropa s Afrikou. Protože Evropa je nad Afrikou o hodně výš. Teď je otázka, to se ptám. Těmi všemi opatřeními
nechtějí oni dostat nás na úroveň Afriky, namísto toho, aby Afriku dostávali na úroveň Evropy? No, tak pokud jde o Ameriku, tak bych si to půjde říct, že skoro jo. Evropa si myslím, že nebude chtít páchat takovouhle sebevraždu, tak si myslím, že úplně nechce. I pro mě je to otázka, proč to Evropa dělá, proč se Evropa sama sebe vlastně likviduje. Tento trend byl nastartován už před několika lety, kdy bylo takové to šílenství uprchlíci, vítejte, musíme přijít všechny uprchlíky. V roce 2015, ano. Rešafunda s Merklové. Tak, ani paní Merklová to vlastně odstartovala a ty důsledky vidíme dneska. Strašné důsledky. Oni už by to i Němci rádi zastavili, ale už nevidí, jak Británie třeba už je úplně ztracená, tam už asi s tím nic dělat nepůjde, ale kdyby se podařilo do naší vlády dát zodpovědné politiky, tak si myslím, že by s tím šlo u nás v našich podmínkách ještě stále něco dělat. Já jsem také se svým kamarádem, kdy jsem natáčel v roce 2017 ve Švédsku, ve Štokholmu, právě tyto migranty, kdy se hovořilo o tom, jak si v kuloárech, že tam už ta situace začíná být nebezpečná, že už tam začíná vznikat no-go zóny, tak se svým kamarádem jsme se tam vypravili s kamerou zjistit, jak to vlastně vypadá, co je na tom pravdy, a víšte co, je to pravda, nebo byla to pravda. Dneska je to daleko horší. Centrum Štokholmu vypadalo ještě docela normálně, a když jsme vyjeli na konečnou metra, tak tam už jsme se báli a místní migranti už tam vytvářeli takové komunity, chtěli nám sebrat kameru, v noci nás pronásledovali a tak dále. Takže už v tom roce 2017 tam vypadalo velmi nebezpečně, a když jsme tam letěli, tak s námi v letadle seděl starší pán a starší paní, a dali jsme se do řeči a oni říkali, že jsou z Čech, že tam jsou na diplomatické misi, ale už se tam kvůli tomuto problému s migranty nedá vlastně být, že už tam necítí bezpečně a už vůbec nekomfortně. A protože už tam teďka vrací jenom pro pár věcí a druhý den se vrací zpátky do České republiky. Takže ta migrace jenom. No. Nedávno jsem četl, že jsou tam gengy 13-letých, 12-letých dětí migrantů. Jejíž inteligenční úroveň je na hranici debility, psal policejní ředitel Švédska, a který mají za sebou i několik vražd, a když tam chytili jednoho toho kluka, tak on řekl, proč bych tam toho úplně ukázali na člověka, a on ho teda odprásk, jo? A dokonce tam byly vidět fotky s Kalašnikovama děti, podobně jako ty afričtí bojovníci. To je škoda ho nezabít, když tam byl tak sám a bezbraný, že? A on řekl, ten kluk, proč bych ho nezastřelil, dítě je to obchod, já jsem za to dostal tolik eur, jako odpovídá 320 tisícům korun. Ano, to je jejich mentalita za peníze, úplně cokoliv. No. Proto vidíme, za peníze prostě přepadávají lodě, somálští piráti a tak dále, to bychom mohli se o tom bavit. Když se na to ptám, víš o tom, jaký dostávají žoldy ruští vojáci a jaký dostává žold ukrajinští vojáci? Dám se podat. No já nevím, já se ptám. Já taky nevím přesně. Já jsem četl, že ruští vojáci jsou na tom chodáci tak špatně, že když dobydou nějakou vesnici, tak vykradou obchody. No, to není úplně pravda, a zrovna tak zase musím říct, že teda v mojej skupině Azbech na to je video do svojí azbestové skupiny Nezničitelné a nebezpečné, proto azbest od A do Z, nezničitelný, nebezpečný. Tady té skupiny jsem dal jedno video, kde právě se ptám uprchlíků z Doněcku na benzinové stanice už na ruském území. Tak tam se ptám, jak se chovají vojáci, když k ním přijedou do vesnice, dobudou vlastně, nebo osvobodí tu vesnici nebo to město. Jestli je pravda, že tam rabují, loupí, kradou a dokonce prý i znásilňují, a ta paní se... Ano, to se taky víše. Ta paní se jenom zasmála a řekla, jak se na takovou blbost přišel. Moje odpověď zněla, no, u nás to říkali v televizi. Momentálně nenapadla žádná inteligentnější odpověď, než říct, že to vysílali u nás v televizi. Tak se smála, řekla, že to samozřejmě nesmysl. A toto je i na mém Facebooku, myslím, toto video umístíme. No, ona ta Ukrajina je téma, o které by se dalo hovořit. Máme už jenom 5 minut do konce, tak půjdeme na českou scénu. Milane, co říkáš na to, že
současné době, kdy se nám zhoršuje ekonomická situace zcela rapidně, když jdeš jeden týden nakoupit do supermarketu kteréhokoliv a jdeš tam za týden, tak už jsou tam vyšší ceny. A nic se neděje, jak dlouho a co všechno si nechají naši lidi líbit. To je dobrá otázka. Já se na to také ptám, ptám se na to lidi, ptám se na to sám sebe. A člověče, jediná odpověď rozumná, která mě napadá, je protože my jsme národ švejků. My si necháme všechno líbit až do úplného bezvědomí. Podívejme se třeba na demonstrace, jak se demonstruje ve Francii, jak se demonstruje v Gruzii a jak se demonstruje u nás. Když se demonstruje ve Francii, hoří auta, lítají dlažební kostky, teče krev, policisté trpí. A podívej se na demonstraci u nás. U nás například, jdeme tomu zemědělci, se napřed domluví s ministerstvem, kde a z jakých podmínek můžou dělat demonstraci. Potom teda najedou traktory, chvíličku tam stojí, nechají si rozdat pokuty za špatné parkování a zase v klidu odjedou. Tak to je ten rozdíl mezi Českou republikou a zbytkem světa. Jo, my si necháváme dlouho, jak se řekne slušně, kalet na hlavu. Jo, necháme si hodně dlouho všechno líbit a to se projevuje i v tomto místo, aby lidé vyšli do ulic nebo před to ministerstvo příslušné a tam dali dost razantně najevo, že se jim to nelíbí a zůstali tam díl než 3 hodiny, protože potom už musí na večeři a ráno do práce. Kdyby tam zůstali třeba 4-5 dní a opravdu tam prosazovali ten svůj nástroj, tak věřím tomu, že ten příslušný ministr by po nějaké době, ať už několik hodin nebo několik dní, by nakonec mezi ty lidi přišel, šel by jednat například s těmi odbory a už by bylo alespoň nějaké jednání. Než to tak asi s nás dělají sami. Ale oni se tomu musí jenom smát, protože oni vědí, že ty lidi se tam v poledne sejdou a v 6 hodin už tam nebudou, tak proč by to vůbec řešili? Tak to je možná je odpověď na tvoji otázku. Je asi ta odpověď, protože... Národ švejků. Hm? Je, my jsme národ švejků a knedlíkářů. Ano. A jednoho dne budeme deportováni pro blbost. Všichni. Je to hrozný konec našeho hodinového vysílání. No, tak skončíme tu první hodinku veselý. Ano. Milane, když jsi byl letos na jaře na tom Krymu. Ano. Říká se o Ruskách, že jsou to nejkrásnější ženský na světě. To se neříká, to je pravda. Tak se si myslím, je to pravda, ty hlupovíš ne. Je to ono pravda. Se říká o Slovankách taky, že jsou ale... Slovanky všeobecně, ale čím dále na východ, tím je to více pravda a ono už nemusí žít až do Ruska. Ono stačí, když jsme vystoupili s kolegou Karlosem tehdy v Kyjevě na letišti, tak jsme se rozhledli po té hale a řekli jsme, ty jo, vidíš to, co já. Ano, i Ukrajinky už jsou výraznější. Nevím, jestli je to tím, že jsou Slovanky, ale třeba Rusky. Oni na sebe hodně dbají. Ruska by nevyšla na ulici bez toho, aniž by byla dokonalá, nebo aby měla pocit, že je dokonale ustrojená, nalíčená a tak dále. Ona by nešla ani se smetím. A oni mi, ruské ženy, říkali, co třeba měli možnost navštívit Evropu, ty víš, o komu mluvím, tak říkali, no v té Evropě, třeba ve Francii, to je strašný. Tam, kde ženská po ulici normálně v džínách, v tričku s rozpuštěnýma vlasama a klidně jde ven, úplně takhle, úplně to nechápou. A když jdeš v Rusku po ulici, tak tam nenajdeš třeba trafiku nebo běžný obchod, tam najdeš salon krásy, tedy salon krásy. Tam jsou salony krásy opravdu jak v Praze bankomaty v centru. No, těch bankomatů se není tak moc. No, čili Rusky si velmi potrpí na to, aby byly upraveny, aby byly naprosto dokonalé. I starší ženy, řekněme 50+, když jde po ulici, tak je to dáma. Má slušivý kostýmek, má krásné boty, je perfektně upravená a ten věk vlastně poznáš jako chlap, až když přijdeš úplně blíž a začne se to povídat. A taková žena v Rusku se s tebou klidně na ulici začne bavit, ona tě jen tak pozdraví, zeptá se tě na něco a jde úplně klidně dál. Proč se ptám? No. Když tady byli ruští vojáci, tak jsme na první pohled poznali, když šli manželky jejich po tom našem městě, tak to byli všichni takový přitlouslé báryšní, smrděli na 150 metrů oživlými květy, jo, měli namalované rty až pod nos, takže byli strašní. To tedy tak bylo, ano. Jo, a teďka vidím fotky a to se ptám. Protože
Svět se mění a to Rusko se také velmi změnilo a změnilo se i v tomto ohledu, že je tam už dostupná kosmetika. Já když tam jedu, to taky v rámci sankcí, tam není úplně všechno. Čili já taky, když tam jedu, tak tam vezu dárečky a je to většinou kosmetika. Oni se na to velmi potrpí a říkám, Ruska by nevyšla ven, kdyby neměla pocit, že je naprosto dokonalá. Říká Milan Zadělák na závěr dnešní první hodiny. A vyvážení, přátelé, můžete už teď v době přestávky, kdy zazní opět písničky z vynálezu zkázy, tak můžete psát dotazy, připomínky, názory na Milana Zaděláka na telefon 731 720 756. No a od 8:45 měsíce si budeme povídat, ale budeme dávat přednost vašim telefonátům. A mě názory vás posluchačů velmi zajímají. Přesně tak. Takže ve 8:45 se budeme těšit na slyšenou. Naposled milion krásných předností,
naposled. To je náš svět, určí vše správné věku sled. Tohle to je náš svět, nemůžem pořád odpouštět. Prostě smrdíme, nesmíme v ničem ustoupit. Jestli jsou vylitý, vidím to ve zprávách. Pořádně hlasitý jsme, jenom nemí strach. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece. Když není na guláš, sáhneme po vece. Proto vám říkám, vždyť už jsme dospělí. Zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává. Tímhle se užírat je hrozná představa. Náš svět určí vše správné věku sled. Tohle to je náš svět, nemůžem pořád odpouštět. Nakonec dohoní, podstatný zůstane, kdo hlavu neskloní. Doufám, že od toho nebudem daleko. Při soudu posledním, jen voko za voko. Náš svět je čistý krystal ledu, divoký řece. Když není na guláš, sáhneme po vece. Proto vám říkám, že tu jsme dospělí. Zase tak nejsme úplně v prdeli. Není mi známo proč po celá staletí pár těžkých momentů dělá to napětí. A zdravý rozum přece povely nedává. Tímhle se užírat je hrozná. Momentů dělá to napětí. A
jsem znal, vrtěj vše stejným stylem dál, jestli se ptáš, nebo mě máš. Ráda, to jestli se ptáš, nebo mě máš ráda. Vagóny věcí, který jsem znal, trtěj vše stejným stylem dál, jestli se ptáš, nebo mě máš ráda. Přestávce a my jsme zase ve studiu. Ještě jednou vítám Milana Zaděláka. Milane, ahoj. Ahoj a hezký večer všem posluchačům. Tak my jsme se tady bavili o ženských. Pojďme se o těch ženských trochu bavit víc. Já to upřesně, Vladimíre, my jsme se teďka o přestávce, jsme si dali cigárko a říkali jsme si, o čem my si budeme povídat v té druhé hodince. No a říkám, no o ženských, ne? A tak jo, tak pojďme si povídat o ženských. My jsme teď hovořili, Vladimíre, o tom, opěvovali jsme krásu ruských žen, ale já bych chtěl k tomu podotknout, že nejenom ruské ženy jsou krásné, když bez pochyby jsou, ale Češky, našeho ženský, taky nejsou vůbec špatní. Naopak jsou úplně jedny z nejlepších na světě. Ano, ale zase na druhou stranu, co říkáš na ty mladý, já když koukám tady po Praze takhle, nebo po pokladně. Nic, tak, já mám zakázáno koukat po ženské. Tak, ono to je oblečený do neforemný hadru, přitloustlý. Nejvíc mě fascinuje, když si veme ten top, jak tomu říkají krátkej, no. A ty špeky se jí vyvalejí ven, jo. Vladimíre, to je tím, že to je výchovu, protože oni ve školách, kromě různých jiných blbin,
cpou do hlav to, že nezáleží na tom, jak vypadají, ale jaká jsou bytost. Ona je přece krásná bytost vevnitř. A na tom, že váží 90 kilo, už vůbec nezáleží, protože ona je i tak krásná bytost. A když se podíváš před tu střední školu, když končí vyučování, tak to je přehlídka. To, když to přechází přes ten přechod, tak mi to připadá, že někdo stěhuje pytle z píska. Nebo že tam je ten ústav pro ty obezní, víš? Ano, ale se podíváš na nějaké staré retro fotky z novin, na té reklamní, to naše maminky a babičky byly krásný ženský a já myslím, že když pomineme tady tu mládež, která je vyloženě vychovaná na hamburgerech a podobně, což dělá ta krásná těla, nejenom pivo, tak Češky jsou jedny z nejhezčích. Já jsem viděl nedávno milané fotky, čtyři holky tam byly ze 60. let na Facebooku, bylo tam napsáno krása, ženská krása, jo. Byly tam tři holky v minisukních, jedna teda měla nějaký ty dlouhý kalhoty. To byly kočky. Ne? A byly to kočky, byly to totiž jemný a byly to ženský. Ano. Když to já dneska a čím dál víc na západ, tak tu ženskost v nich jakoby nevidím. Ano, to jsem chtěl právě říct, Vladimíre, že čím víc na západ, tím jsou ty ženský tak nějak ošklivější. Podívej se na Britky, Angličanky, podívej se na Němky. Oni nejsou vyloženě jako ošklivý, ale oni jsou takový, nemají žádný sex appeal, oni jsou takový bez života, ale je to i v té povaze, oni jsou takový suchý. To vidíš třeba, když srovnáme povahy těch žen, nejenom tedy krásu, ale i povahy, tak když oslovíš na západě a u nás taky ženu na ulici, tak pokud nedostaneš facku, tak se ti dostane jenom nějakého opovržení hodného výrazu, ale rozhodně ne odpovědi. A tím nemyslím nějaký sexismus. Když říkáš jenom dobrý den, to je třeba prší, jo, špatné počasí, ta ženská tě ani neodpoví. Ale v Rusku jdu po chodníku a ty ženy nejenže se na mě usmějou, když mě míjí, ale ona mi dokonce i něco řekne. Mně se to stalo v autobuse na letišti, když následl ten letištní autobus k letadlu už, tak tam vedle mě stála paní, asi tak, já nevím, 35 let, a telefonovala hrozně, myslím, že asi s manželem, dotelefonovala, nevěděla, že jsem cizinec. Otočila se ke mně a říká mi, tady je ale horko, kdybyste viděli, jak já se potím. Mě to tak zaskočilo, že jsem jako odpověď řekl, ale já jsem cizinec, já to nemám posoudit. Tak jsme se zasmáli a povídala se se mnou až v podstatě k tomu letadlu. Tam žena tě na ulici normálně osloví a zeptá se tě na něco, nebo ti řekne jenom třeba ahoj, nebo dobrý den, jak se máte a jde dál, tam je to úplně normální. Mě to napřed trošku překvapilo, ale teď už vím, že to patří do té, řekl bych, ruské mentality, co se na západě nestane vrstě. Mně se to stalo. To by se taky stalo. Poslouchej, co se mi stalo. Byli jsme ve frontě na kase, protože oni dávají do ty bíle, teďka jenom jednu kasu otvírají, kde jsou ty účetní, nebo jak se tomu říká, co vybírají ty peníze, pokladní. A ostatní jsou ty kasy samoobslužní a většina lidí nechce dělat zadarmo jim pokladní, takže tam čekáme. To chlapnu, ano. No já tam stojím a najednou přišla ze zadu, slyším, mladý pane, mohla bych i před vás, mám jenom dvě věci. Jsem si říkal, doprčí zpět, a jsem byl za těch letech otečil, stanova to byla taková zeschlá bavka, ty byla aspoň 90, takže se mi to stalo, když pustil. Ale to asi domnívám se, že to nebylo tím, že bys tebou chtěla koketovat, ale prostě jenom spěchala a myslela si, že jsi natolik hloupý, že ji klidně pustíš. No, přesně tak, přesně tak. Tak další věc, která by mě zajímala, co se týče toho Ruska a Krymu. Máme známou, která je Ruska, která se tady před drahnými lety provdala, respektive ona se provdala v Rusku, protože ten manžel tam pracoval. Mm-hmm. Přišli do Česka, říkám před drahnými lety, ještě za doby Sovětského svazu dobro. A dneska už je to taky peníze důchodu. Jenomže ona má zřejmě český pas a stěžovala si Soně, že má v Rusku sestru, kterou už leta neviděla a když než se stalo tohleto, co se stalo, tak tam mohla normálně do toho Ruska. Ano. A teďka se tam nemůže dostat a když by se tam dostala, tak by se nemusela dostat domů. Tak mi řekni, kam ten svět dospěl, kam se to dostal? Tak úplně nevím odpověď, kam dospěl svět, to vidíme asi všichni, když se rozhledeme kolem sebe, kam svět dospěl, ale pokud jde o tento konkrétní případ, tak já
jsem opravdu přesvědčen o tom, že ten problém nebude tak horký, protože jestliže má český pas, tak se do Ruska úplně normálně dostane a dostane se i zpátky. Ale přes Istanbul. Ano, není to tak jednoduché, protože náš stát se snaží o to, abychom se Ruska báli, abychom Rusko nechtěli navštěvovat. Mezi lidmi panuje názor, že jet do Ruska je nebezpečné, že nám tam budou ubližovat, že nám hrozí zatčení, výslechy a podobně. Vladimíre a posluchači vážení, je to úplný nesmysl. Pokud disponujete normálně českým pasem a dokonce třeba i ruským vízem, takže není žádný problém, ale nejde se tam dostat úplně jen tak, že sednete na letadlo a vystoupíte v Moskvě. To šlo před válkou, před rokem 2022. Dnes už to nejde, ale jak už jsem několikrát říkal, jde to přes třetí zemi, například přes Turecko, tedy přes Istanbul, kde si můžete normálně, legálně u nás koupit letenku do Istanbulu za 2,5 hodinky, za 300 v Istanbulu a tom utuč z toho samého letiště vám letí letadlo do Ruska dokonce na dvě místa. A ty místa můžete letět buď do místa, které se jmenuje Minerálně vody, a nebo přímo do Soči. A tam už se dostanete úplně bez problémů do celého Ruska a případně i na Krym vlakem za nějakých 24-28 hodin jste vlakem třeba na Krymu. Tady jsem, máme nějaké SMSky, tak já se na ně podívám. Podívej. Dobrý večer. Sleduji stránky AZ Best. Ano. A děkuji za pravdivé zpravodajství. Zdraví Vlaďka Princová. Tak já Vlaďce Princové děkuji za přízeň a sledujte tyto stránky dál, budu moc rád. A to samozřejmě platí i pro ostatní posluchače, kteří mají zájem o nějaké informace. Přijďte. Ono, to, že se bavíme o normálním životě, zaujalo i naše posluchače, protože tady máme další SMS-ku. Ano. Na odlehčení. Rusové jsou v současnosti také tak upravení jako ruské ženy? Ptá se posluchačka z Moravy. Tak já vzhledem ke své orientaci, o které mám jasno, a to je hetero, se po chlapech zase až tak moc nekoukám. Ale když se tak zamyslím, tak ruští muži jsou na tom tak podobně, řekl bych, jako my. Úplně to s tou péčí o sebe nepřehánějí, ale ani to nejsou žádní burani a buraci, že by chodili v teplákách po ulici. Já bych řekl, že chodí tak úplně normálně. Mají košile, dokonce jsem tam mluvil s jedním, dá se říct, mým kamarádem, a shodli jsme se na tom, že máme úplně stejnou košili. Já jsem měl v kufru jenom, on ji měl na sobě, ale já jsem neváhal a skočil jsem do kufru pro tu košili a říkám, hele, já mám úplně stejnou. Akorát, že on ji koupil v Simferopolu a já v Thajsku, ale byla opět úplně identická. Takže ruští muži nejsou úplně buraní, chodí úplně normálně, tak jako my. Ale ženy jsou upravenější, to je pravda. Tak další dotaz. Dobrý večer, pánové. Jako Ukrajina do EU byla legrace, že? Nám tu řekli, že není dobré, aby měli lidé peníze na kontech, když se státu nedaří nejlépe. Že bychom měli ty peníze investovat do státu. Tedy zatím jako půjčku. Asi nenávratnou. Takže Ukrajinci si budou pít kafička a my na ně budeme makat. Nezapomeňte, že je u vás vše jako přes kopírák. Prosím, investujte. Mě Ukrajinci nikdy nezajímali a teď jsou mi taky šuma fuk. A jdou zpátky a udělají si tam pořádek. Za nás tady nikdy nikdo nebojoval, mimo Rusů ve druhé světové válce. Ano. A nikdo nám nestrkal peníze jen tak. A klidně se na mě naštvete, chci jen mír pro moje vnučky, píše. Hezký večer, Milena. Podotýkám, Milena žije v Německu. Ano, zdravíme Milenu do Německa, je překvapující nebo potěšující, že nás Milena poslouchá i v Německu. Já bych chtěl dodat jenom, že ano, byla to samozřejmě nadsázka, trošku legrace, když jsme si povídali o tom, že Ukrajina v Evropské unii, ano, proč ne, aspoň uvidí, začet toho loket, bylo to samozřejmě nadsázka. Ale jednání probíhá celá vážně. Ale ta jednání jsou vážná a opravdu chtějí Ukrajinu přivymout do evropských struktur, především do Evropské unie. A tam by to opravdu mohl být problém, jak posluchačka správně píše a podotýká. Ukrajinci vypadá tak, že Ukrajinci budou pít kapičko a my jim budeme platit rekonstrukci země. Ono je to ne tak... Nejenom to, my, budeme, my jim už platíme teď. Ona, Ukrajina byla velmi zaostalá ještě před tou válkou. Já jsem na té Ukrajině byl a tam opravdu, pokud to nebylo centrum Kyjeva, tak opravdu tam se zastavil život před mnoha lety. A ta Ukrajina už potřebovala nějakou rekonstrukci. A já zase řeknu takovou nadsázku, možná mě někdo bude chtít ukřižovat za to, ale Ukrajina vlastně zvítězila už teď, protože oni potřebovali rekonstrukci. Takže Rusko přišlo,
udělá bourací práce a Západ odklidí trosky a postaví novou Ukrajinu. Takže oni na tom vydělali v každém případě. Ale máme telefonát, tak na tebe koukám. Máme telefonát, takže dobrý večer, slyšíme se. Já zdravím, pane Kapal, telefonu Mirek z Vysočiny. Pozdraví pánové, děkuju vám za to téma, že jste to zase odlehčili, protože po těch evropských volbách mě z toho není úplně dobře. Ani mě. A jinak chci říct, že se pohybuju po té Evropě a s těma ženskýma máte pravdu, že v té Evropě to za moc nestojí. Nás těší, že máte stejnou zkušenost. Já vás chtěl pozdravit, pozdravím hodně štěstí, děkuju vám za tenhle pořád a Milana bych se chtěl zeptat, jednak mu teda děkuju, že mě přijal mý přátelství na Facebooku, že konečně vidím jeho stránky. Není zač, jsem rád za přízení. A chtěl bych toho zeptat, jestli by mohl říct, kde bych našel nějaký informace, kde hrajou s kapelou, já bych se na něj docela vyrazil podívat. Chci vám takový, soukromý dotaz. Kde my hrajeme s kapelou, tak... Mějte se moc krásně. Taky děkujeme a naslyšenou a krásný zbytek dne. Tak kde my hrajeme s kapelou? Já to teďka úplně z hlavy také nevím, že hrajeme teďka někdy 6. července, ale pokud to někoho úplně přesně zajímá, tak opět můžu doporučit Facebook Vynález zkázy kapela, anebo máme také stránky vynálezzkázy.cz a tam jsou všechny naše koncerty. A tak, další dotaz, Milane. Ano. Pánové, skupina Buty má píseň Do Ruska. Je tam možnost se dostat a jsou v Soči nové hotely, jako například v Turecku? Díky za odpověď, ptá se Vašek. Děkujeme Vaškovi za dotaz, zdravíme Vaška. A abych odpověděl, v Rusku nebo v Soči samozřejmě hotely jsou. Jsou tam jak velké hotely, nevím, jestli jsou úplně stejné jako v Turecku, spíše ne, ale úplně normální hotely tam jsou, především potom v oblasti, kde byla ta olympijská vesnička, tak tam jsou velice moderní hotely, ale ubytování tam není problém sehnat a dokonce velmi levné ubytování na překvapivě vysoké úrovni. Dá se tam sehnat samozřejmě ubytování i na velice nízké úrovni, na které jsem se taky jednou nabihl. Když mi paní ukázala, kde budu bydlet, tak jsem řekl, to teda nebudu a začal jsem shánět jiné ubytování, protože tam nebyla ani televize, ani Wi-Fi, a byla to taková vložně smrdlová díra, prostě bez koupelny, bez ničeho. Tak jsem řekl, na tohle už jsem starý. Takže i takové ubytování tam lze sehnat, ale to je takový extrém. Pokud se podíváte, nechci říct na Booking.com, ale tam samozřejmě není nic moc, ale nebo dokonce vůbec nic. Ale když se podíváte na ruské servery, které samozřejmě existují a jejich hned několik, tak tam se takové ubytování dá úplně normálně sehnat. Když se zeptáte třeba lidí na ulici, kde se dá ubytovat, tak vám lidi velice rádi pomůžou. Když potřebujete taxi na ulici, zeptejte se lidí. Každý člověk, a to vám můžu garantovat, i když tomu třeba nikdo nevěří, vám velice rád pomůže. Abych zase přidal osobní zkušenost, potřeboval jsem se na taxik a v Soči to není jen tak, protože tam taxik seženete jenom přes aplikaci, kterou musíte mít v mobilu, aby vám fungovala, musíte mít ruskou kartu, ruské číslo a potom vám teprve ta aplikace bude fungovat. Ta aplikace funguje tak, že nemusíte ani s nikým mluvit, vy si jenom ťuknete na místo, kde chcete, kde jste a na místo, kam chcete, vyskočí vám cena a hned vám vyběhne i číslo auta, které pro vás přijede. Tímto způsobem se objednává taxik. Já po příjezdu jsem samozřejmě neměl ruskou kartu ještě koupenou. A paní, co nás ubytovávala, říkala, zeptejte se kohokoliv a každý vám ochotně ten taxík zavolá. Tak jsem si říkal, no uvidíme, zkusíme, jak to je s tou ochotou. A musím říct, že jsem se znovu zeptal takových dvou pánů, kteří vypadali už trošku podnapile, tam před jistou večerkou popíjeli alkohol, ale neměl jsem jinou možnost, takže jsem šel za nimi s prosbou, jestli by mi teda nemohli zavolat taxík. A oni okamžitě všeho nechali a začali řešit můj taxik. A opravdu ten taxik mi zavolali a já říkám, co vám za to dám? A oni mi řekli 150 rublů. Si říkám, aha, tak takhle je to s tou jejich ochotou. On mi ten pán povídá, ne, já jsem si dělal legraci, já vidím, jak se trošku nervózně, jsem si dělal legraci, samozřejmě, že nic nechcem, tady vám každý rád pomůže. Přijel taxik, oni mě doprovodili až tomu taxiku. Jenom mě poprosili, jestli nemám u sebe nějaké české drobné jako suvenýr, tak jsem měl nějakou 5 korunů a oni byli šťastní. Takže je to pravda, oni vám opravdu rádi pomůžou. Milane, když jsi byl naposledy na tom Krymu, byli tam nějací cizinci a mluvil jsi s někým, odkud tam, jestli tam byli nějaký turisti a odkud byli? Tak když jsem byl já naposledy,
na tom Krymu, tak tam turistů moc nebylo. Tam byli lidé, kteří tam přijeli na dovolenou, ale ty byli z bývalých postsovětských republik nebo přímo z centrálního Ruska. Ale cizinců tam moc nebylo. Viděl jsem nějaké Asiaty, ale lidi ze západní Evropy, těch tam opravdu nebylo moc, nebo možná někdo jako Evropan, oni říkají o nás ne jako, že jsme Češi, ale Evropané u vás v Evropě, ne u vás v Česku. Tak jako my Evropané jsme byl možná jediný exemplář, trošku exota. Koukali tam na mě trošku jako na exota, kde jsem se tam vlastně vzal, co tam vlastně dělám. Jsi se tam vyhou. Ano. Já jsem se ptal své kamarádky, jestli je na mě na první pohled vidět, že jsem cizinec, jestli to na mě opravdu poznat. Ona říkala, no je, a jak? Podle všeho, na první pohled prý jsi cizinec. Jak to poznají? Já jsem si na to také zeptal, jak mě poznal, no jednak vypadáš, že jsi právě přiletěl od někud ze severní Evropy, ze Švédska, z Norska a podobně, a také podle oblečení. Říkám, že mám úplně stejné oblečení. No barevně možná, ale styl je úplně jiný. A my to prostě, my ženský, my to poznáme, že jsi cizinec na první pohled, aniž bys musel něco říct. Říkám, no tak jo, a nedá se říct, že by se mi úplně ulevil. No, my jsme se tady bavili o těch ženských. Ono zase zní pravdou. Já jsem viděl nějaké fotky těch ženských z Dálné Sibiře. To byly ty původní domorodský. Tam jsou ty Tunguzi a další. A čím víc jdeš na východ, tím méně jsou ty ženský hezký. Protože tam převládají ty asiatský... Ano, když dojdeš na konec východu, tak už jdeš vlastně na západ, tak tím to možná bude, ale já ti rozumím. Ano, Slovanky, protože v Rusku, ale i na Ukrajině jsou pořád holky Slovanky, ano, ženy. A když potom dál, tak už vlastně dojdeš do západní a střední Asie, nebo dojedeš, doletíš, a tam už jsou vlastně zase Asiatky. Tam se ty Slovanky překlápí do Asiatek. A to už je zase úplně jiná kategorie. Ano, dneska Asiatky jsou opravdu krásný a ženský, že? Ano, to si budem povědat. Ano. Ale to platí jenom do určitého věku. Když si vemeš Asiatku, tak se s ní budeš pár let chlubit, jakou máš krásnou košku, a najednou zjistíš, že ji nechci říct sebou ani do hospody, aby se ti lidi nesmáli. Protože oni se po určitém věku, myslím, kolem ty třicítky nějakým způsobem překlopí a jsou z nich starý paní, ale ošklivý ještě navíc. Oni jsou takový cvrklí, jako vysklí. Už to není ono, takže Asiatky jsou krásný, ale jenom ty mladý. Když je potom ještě dál na východ, tak už jsi vlastně zase zpátky v Evropě. Anglické pobřeží, tam už je to opravdu zlý s těma holkama. No jasně, já jsem viděl záběry, jak jsou ty Walk Street, jo, jak jde po ulici a natáčí. A to upozornění, nebyly tam natáčeny ty zombíci, jo? Byli to normálně lidi, co chodili do supermarketu, teď nevím, kterým se to bylo ve Spojených státech, ale tam je úplně běžný, že tam jde ženská v natáčkách. Je možný, že by šla ženská v Rusku si v natáčkách nakoupit? No, ani v Česku nejde. No je to možný, jak říkají do sebe, že by uběžela z doma, tedy utekla z blázence. Jo, jinak to samozřejmě možný není, tam ženu v natáčkách nebo vůbec v nějakém domácím oblečení nepotkáš opravdu ani u popelnic. na to, že takhle na ulici to fakt ne. Rusky to mají prostě v povaze, je to takový jejich jakoby morální kodex, vypadá to dobře, ale oni se takto, kdyby řekl, šlechtí pro svoje manžely, pro svoje muže, protože oni Rusky, když se vdají, tak už prostě nechtějí být krásné pro ostatní muže. Oni už chtějí jenom reprezentovat svého muže, protože pro ně je rodina úplně nade vše. Jaká tam je rozvodovost? Jsem nedávno četl, že rozvodovost v České republice překročila 53%. To znamená, že více než polovina manželství se rozvádí. Tak v Rusku je 100% menší rozvodovost než u nás. U nás je jedna z nejvyšších vůbec na světě. A v Rusku už jenom je to z logiky z jejich povah. Oni se tak často nerozvádí. Ruská žena dokáže prostě svého muže milovat až za hrob, a to až do úplného stáří nebo až do smrti. Ruští muži už to takhle zase nastavení nemají.
ty už jsou takový trošku... Do větru. On to by neřekl do větru, ale jsou takový veselější a nemají to, nevnímají to tak přísně jako ty ženy, ale pro tu ruskou ženu je rodina naprosto všechno je úplně svatá. Další otázka, než se dostaneme zase na telefon. Rusko je pravoslavnou zemí. Na jednu stranu pravoslavnou a na druhou stranu Rusko je zemí, kde je největší počet muslimů v mimo muslimských zemích na světě. Mimochodem v Moskvě za Putina se postavila největší mešita na světě. Žádná Saudská Arábie, žádný Dubaj nebo ty. Moskva má největší mešitu na světě a jsou tam v klidu. No, možná je to tím, že Rusko je takové trošku megalomanské, oni nás mnoho, my musíme mít všechno největší, nejvyšší, nejhlubší, tak možná i tu mešitu chtěli mít prostě největší. Mají, ale opravdu mají. Ale počtem mešit třeba zdaleka. Tam se vejde 3000 lidí. Ano, to je jedna velká mešita, bude jich tam ještě několik, ale když přistáváš letadlo například v Istanbulu, tak to máš pocit, že pod tebou je nějaký ježek, co tam je těch mešit, těch věžiček. Já tomu říkám, že tam jsou rakety připraveny k vystřelení. Když to vidíš z letadla, tak to je opravdu les těch minaretů, že, těch mešit. To vidíš. Setká jsi se tam někdy s ruskými muslimy? Jsou agresivní nebo jsou takový odlišní, jako třeba tady v Evropě? Přímo s muslimy jsem se nesetkal, nebo o tom nevím, že to byly muslimy. Já jsem mluvil s lidmi a úplně jsem se neptal všech, jaké jsou vyznání. Možná, že jsem mluvil s muslimy a nevím o tom, ale já jsem se tam nesetkal s agresivitou vůbec u nikoho. Takže pokud tam jsou muslimové, tak nejsou agresivní oni. A takhle, kdyby tam byli muslimové agresivní, tak by asi v té ruské společnosti nevydrželi, protože ruská společnost je v tomto ohledu dost konzervativní. Tam, pokud je třeba o homosexuály, tak tam homosexualita není úplně zakázána. Ale není ani většinou společností úplně tolerována. Tam homosexuálním párům nikdo nezakazuje, aby spolu byli, aby udržovali ten svazek, ale nikdo to ani veřejně nepodporuje. A tam neexistuje, aby takový homosexuální pár šel za po ulici a drželi se dva chlapy za ruce. Tam by do nich lidi začali strkat a posmívat se jim a možná na ně i plivat a podobně. Ale nikdo jim to zase nezakazuje, pokud to netahají ven. Mají tam usnesení Vladimíra Putina, že se nesmí homosexualita propagovat. Ano, to je pravda, nesmí. Jo, to znamená, že ty, jak máme tady u nás tu Prague Pride a chodí tam lidi s malýma dětma. Ale tam se vůbec nesmí sexualita propagovat, ani homosexualita, ani žádná jiná sexualita. Ani žádná jiná sexualita. Tam prostě i třeba se na ulici líbat se ženou není úplně nejlepší nápad. Nikdo ti nic neřekne, ale nepůsobí to dobře. Jo, koukají na tebe kres prstů. Dokonce i když jdeš s partou například z práce, večer si posedět, což je tam velmi běžné, u nás už tolik ne, ale bylo to dřív, že se lidé scházeli, komunikovali. A když jsi s těmi lidmi z práce, s jejich manželkami a když s tím svým kamarádem, se kterým sedíš třeba v kanceláři, začneš probírat svůj manželský život. To znamená, že mu začneš vyprávět třeba, my jsme tehdy byli tam a tam a tam se stalo to a to, tak už ty ostatní lidé na tebe začnou koukat poněkud zvláštně, protože to už se úplně nehodí říkat takové detaily. Ano, nepatří to k tomu bontonu Ruska. U nás se to říká naprosto běžně, ty si postěžíš na svoji manželku jen tak, prostě, jo, ona mi udělala tohle a tohle večeři, tak a tak, jo, to, tam už se to nehodí. Co je u nás ještě v rámci pod tou hranicí toho tolerování, tak tam už ne, tam už je to za tou červenou linii. Setká se někdy, Rusko nás označilo za druhý nejnepřátelštější stát v Spojených státech. Já se mu nedivím. A díky naší vládě a premiérovi a prezidentovi. Ale setká se někdy s nějakou ne nenávistí, ale s tím, že by ti někdo řekl, vy Češi, když vy nás nenávidíte, nebo takovým jako negativismem. Já už jsem o tom mluvil. Vladimíre nesetkal. Dokonce ani u přátel, ani když jsme popili společně, už byli trošičku pijáni, tak bych čekal, že se třeba víc otevřou a začnou mi třeba vyčítat, že jsem z té země. Ne, oni říkají, že jsem z nepřátelské země a hlavně ze země lží. Říše lží, oni tomu říkají, ale říkají to s takovým přátelským nadhledem, jako spíš
spíš mě litují, že přicházím z tak strašné země zla, jo, ale že by to bylo vyloženě nepřátelství, nebo že by mi někdo vyčítal, že jsem z takové země. To ne, ale stalo se mi, že mě často Rusové požádali o to, abych tlumočil tady u nás v Evropě, nebo konkrétně v České republice, abych tlumočil jejich jakýsi vzkaz nám. A ten vzkaz, a já to teď využiju, já to budu přetlumočovat, protože možná, že nás i někdo poslouchá, tak já bych to přetlumočil, říkají doslova, nevěřte politikům, nevěřte tomu, že my jsme nepřátelé, my jsme Slované jako vy, a my tu válku neděláme, my prostí lidé. To dělají politici, ale oni se uklidní a my chceme, abyste k nám jezdili. My vás máme rádi, my vás milujeme, doslova a do písmena. Takže to je vzkaz, který jsem slíbil, že předám, a tímto jsem asi splnil svůj slib. Vzkaz tak jsem předám. Já se podívám na další vzkazky. Zdravím, jak těžké je najít práci pro cizince v Rusku. Hezký večer, Petr z Norska. A zdravíme Petra do Norska. Jak těžké. Tak úplně nevím, jak v Rusku, já mohu ale říct, jak těžké je to na Krymu, nebo jak snadné. Na Krymu je poměrně vysoká nezaměstnanost s porovnáním třeba u nás, ale je to dáno tím, že jejich sociální systém je také poněkud štědřejší. Tam lidé jsou zvyklí vyžít s málem z dávek a hlavně, aby měli volno a nemuseli moc pracovat, ale pokud někdo chce pracovat, tak tu práci údajně, pokud mám informace, vždycky bez problémů najde. Tam je totiž taková zvláštnost, že tam je určitý vyšší stupeň korupce ještě než u nás, ale jim to nevadí. Oni jsou za to rádi, protože ta korupce vlastně umožňuje se na třeba i dobré pracovní místo. Yeah. Je to takové, oni říkají, je to poslední opravný prostředek, když se žijou všechny ostatní legální, tak pořád tam možnost ještě někoho uplatit, což už u nás nejde. A oni jsou s tím stavem věcí spokojení. A kdo chce pracovat, tak i tímto způsobem si najde odpovídající místo. A kdo pracuje, ta tam opravdu bídou netrpí. Viděl jsi tam nějaké bezděláky? Ne. Tady, když jsi... Neviděl, opravdu neviděl. Po městech velkých, jo. A ty, to není propaganda. Ano, neviděl, setkávám se s tím, že jsem proruský šváb, ale je to já, tím, že říkám pravdu, já nebudu lhát jenom proto, abych se někomu zavděčil, prostě říkám tak, jak jsem to viděl, co jsem zažil, co jsem viděl a jak jsem nakoupil, tak prodávám. A když říkám, že jsem žádné bezdomovce neviděl, tak jsem opravdu žádné neviděl. Konec. My jsme tady taky neviděli. Kdysi. Kdysi. No, správně se podotkl, že kdysi. No. Takže Petře z Norska, práce se tam sežene, když člověk chce pracovat. Ano, přesně tak. Přesně tak. Dobrý den. Je vůbec možné v České republice získat turistické vízum do Ruska? Ptá se Jaroslav z Brna. Děkuji panu Jaroslavi za tento dotaz. Odpověď je ano, dá. A dokonce se momentálně dá získat jenom turistické vízum. Potom ještě lze za zvláštní okolností získat tzv. Humanitární vízum. Já bych se tady zastavil, trošičku bych tuto problematiku rozvedl. Turistické vízum můžete získat, když se obrátíte na nějakou agenturu nebo cestovku, která se tímto zabývá. A to turistické vízum momentálně můžete dostat na měsíc. A to vízum je jednovstupové. Ono záleží na tom, jaké máte přihlášení, tedy pozvání. Když chcete žádat tak o ruské pozvání vízum... pozvání musíš mít. Ano. Když chcete žádat o ruské vízum, musíte mít toto pozvání. To pozvání... Od někoho z Ruska. Musí napsat někdo z Ruska. A ten někdo musí být ještě důvěryhodná osoba nebo organizace. Hmm. A pokud je to soukromá osoba, tak ta osoba musí zažádat místní ruský úřad o to, aby vám mohla vystavit to pozvání, vlastně to musí vystavit ten úřad, ne ta osoba. A ta osoba ještě navíc musí prokázat, že disponuje na účtu určitým obnosem financí, aby se o vás mohla postarat. Já nevím, je to asi 100-120 tisíc rublů. Takže se to dělá tak, že ta soukromá osoba si prostě od někoho na pár dní půjčí peníze, dá si je na ten speciální účet, který je k tomu účelu zřízen. Úřady to prověří, napíšou to pozvání a ty úřady ho pošlou ne vám, ale přímo našemu zastupitelskému úřadu. Takhle to u soukromých osob. Pokud je to organizace nějaká, tak tato pozvání může
poslat přímo vám a organizace vám může dát už takzvané humanitární vízum, které ale už je více vstupové, tedy můžete se do toho Ruska dostat několikrát a mělo by platit jeden rok a je bezplatné. Do turistické se platí. Jaká je podmínka humanitární? Žádná, musí ta organizace jenom prokázat, že vás tam zve za nějakou konkrétní činností, například pozorovatel třeba nějaké humanitární akce a podobně. No, to už je potom různé, to už je potom otázka té organizace. Já. A to jsou dvě víza, které je schopná prostě Česká republika akceptovat. Nebo vůbec možnost, jak získat ruské vízum tímto způsobem. Ale lze to a není to až takový problém. A není to ani tak drahé. Není to ani tak drahé. Protože ta nějaká cestovka nebo někdo do toho umí zprostředkovat, za to veme částku mezi 3 a 5 tisíci za to vízum, za to jednoměsíční, jednovstupové. Další je dneska. Vážený pane Kapale, vážený pane Zaděláku, co se týče ženských, tady v Anglii jsou ženské, které chodí večer do supermarketu dokonce v pyžamu. Ježiš. Hold, pokrok se zastavit nedal. Hodně zdaru, díky za pěkný pořad a vše nej, váš věrný posluchač Lumír z Anglie. Tak děkujeme Lumírovi, zdravíme do Anglie. Já bych řekl, že to není pokrok, že to je úpadek, nebo krok zpět, protože žena v pyžamu v supermarketu, to se ještě nevidí ani u nás, ale jak jste si správně předeslal, čím víc na západ, tím ta situace je trošku trapnější a to už je úplně vrchol trapnosti. Úplně si nedokážu představit, že by v Rusku nebo dokonce ani u nás šla žena v nějakém pyžamu nebo zástěře. I když dnes už, když se projdeme po Praze, a co se budeme povídat, občas to vidíme. Vidíme takové individua, že já třeba nejsem schopen ani určit přesně pohlaví. No takové, to je těžký se vyznat, když jich mám asi 170. Asi tak. A když už nepoznáš pohlaví, tak už je asi úplně jedno, co to, nevím, no. Ta nebo ten, je to, pro mě to, co to má na sobě, to je asi úplně jedno. Kdyby to bylo úplně nahatý, tak je to úplně jedno. Ale já jsem zachytil i takové situace, kdy pro děti jsou představení třeba divadelní, kde je celou dobu třeba úplně nahážena, třeba se tam předvádí. Ano, to bylo nedávno předtím, z toho té Akademie výtvarných umění. Ano, to mám na mysli, vidím, že jste to také zaznamenal. Viděl jsem to a já jsem si právě říkal, že to působila ta nahatá ženská, se tam rozhazovala ten hnůj nebo hlín, se to rozhazovala. Tak, že působí odstrašujícím příkladem pro ty děti, aby se nestarali o ženský, protože to nebyla ženská, to byla slonice. Ano, to je pravda. Já bych podotkl, kdyby byla aspoň hezká. Vy? No, přesně tak. Tak já se podívám, jestli tady máme další. Nemáme, tak zase se ptám. Ale já mám. Jo, povídej. Už jsi zaznamenal v nějakých tiskovinách, hlavně se to objevuje, tento nešvar v poslední době se objevuje na Facebooku a podobně, že se píše Rusko s dvěma S jako SS. Ano, to je běžná věc. Dneska. Mě by zajímalo, jak na to ti lidé přišli, protože oni označují Rusko tímto za stát, který podporuje fašismus, nebo dokonce, že tam fašismus je. Ale přitom to je, podle mě je to úplně mimo mísu, protože zrovna Rusové jsou na téma fašismu velmi citliví, abych řekl, až přecitlivělí. A veškeré projevy fašismu jsou tam okamžitě potlačovány, neli trestány. A jestli fašismus někde je, tak je to na Ukrajině, protože vím si, že když budu úplně doslova citovat ruský narrativ ohledně speciální vojenské operace, kterou provádí na Ukrajině, tak jedním z cílů této vojenské operace je defašizace Ukrajiny. Čili Rusko bojuje proti fašismu na Ukrajině z jejich pohledu. Jestli je to pohled náš ještě nebo někoho jiného, nechme stranou. Ale z jejich pohledu oni bojují proti fašismu. Oni bojovali už za druhé světové války proti fašismu. A to je ten důvod, proč oni jsou na téma fašismu takto citlivý. A označovat Rusko s dvěma S a používat slovo Putin jako Putler, tak to se mi zdá ne mimo mysl, ale až trapné. Zvoní ti telefon. Jsou to hlupáci. Já bych chtěl ještě dodat jednu věc. No. Oni totiž ty Rusové tam postupují v souladu s Postupimskou dohodou. Postupimská dohoda, pro ty, kdo to nevěděli, byla po válce a bylo to
v podstatě nalajnování poválečného světa. A tam, teďka nevím, jestli je to v článku 4 nebo kde, se píše, že každá z vítězných mocností, to znamená Rusko jako hlavní vítěz proti fašismu a nacismu, Spojené státy, Velká Británie a Francie, mají povinnost okamžitě zasáhnout ano, tam, ano. kde se začínají státně projevovat tyto fašismu, fašistické a nacistické schoutky. Takže pokud oni chtěli ten postupimský protokol dodržet, tak jim vlastně měli tuto povinnost. Přesně, a já bych tomu dodal ještě, že naprosto paradoxně naše vláda v současné době podporuje zemi, která nás chtěla vyhubit, tedy Německo, no. a spojilo se s ní proti zemi, která nás osvobodila a vlastně díky které my tady jsme. Tady vůbec sedíme, přesně tak. Ta země nás chtěla vyhubit, co říkal Heydrich na konferenci ve Vanze, kde přišli takým konečným řešením s tím, že konkrétně český národ ty nordické typy poněmčíme, ty mladé, no, no. ty intelektuály pobijeme a ty ostatní vyšoupneme buď na Madagaskar anebo na Dálný východ, až dobídeme Rusko, aby tam dřeli, než umřou. Ano. Takhle to byly konference Vanze a my jsme dneska největší kamarádi, takže já vemu telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím váženého pana Milana, Pepa ze severu. Dobrý den, Pepo. Chci poděkovat za krásný pořad a ještě bych se chtěl zeptat v rychlosti, abych nezdržoval, jak je to, jak víza a tohle jste nám řekl, Milane, a no. jak je to s emigrací? Je to taky tak složitý, nebo děkuju, naschledanou. Asi zřejmě Pepa, díky, naschled. Asi zřejmě Pepa myslel právě udělení azylu. Tak pokud to pan Pepa myslel tak, jak je to, kdyby například, hypoteticky vemu, kdyby chtěl emigrovat z České republiky do Ruska, tak pokud to udělá šikovně, tak možné to je. Tady asi ta otázka měla znít tak, jestli je možné, aby Rusko ho vlastně přijalo nebo nějakého Čecha nebo člověka ze západu. Kdyby tam chtěl emigrovat. Jako emigranta. Ano, je to tak, Rusko dokonce chce nebo podporuje tyto migranty dokonce. Výnosem Vladimíra Putina. Ano, ruský stát dokonce nechal natočit takové propagační videa, které promítá v jejich televizi a dokonce se snaží, aby byly promítány nebo aby se dostaly i na západní obrazovky, kde vyloženě nabádá k tomu, aby přišli lidé ze západu bydlet do Ruska, aby se tam přestěhovali a láká je na to, že je tam levná energie, že v Rusku nebudete mrznout v zimě. Tady máme uhlí a energie dost. Takže ruská politika podporuje emigraci, ale migraci určitě láká lidi z Evropy k tomu, aby se přestěhovali do Ruska. Takže si myslím, že nevím úplně přesně, ale myslím si, že ta emigrace možná samozřejmě. Já jsem dokonce četl, že oni právě z toho výnosu hodně tam utíká Švédů. A farmářů, švédských farmářů, jejich farmy byly zničeny těmi novými obyvateli Evropy. No, já bych tomu chtěl ještě dát jednu malinkou věc, promiň. Vážení posluchači, pokud zvažujete emigraci do Ruska, tak vás musím upozornit, že i tam se musí makat. A oni jim dokonce nabízeli zadarmo pozemek na farmu, bezúročnou půjčku na rozjetí té farmy a desetileté daňové prázdniny. Jsou podmínky, na které se těžko říká, ne, ale jak já říkám, i tam se musí makat všude, jak chleba, makat, o dvou kurkách a ten život v Rusku zase není tak úplně optimální, jak by se mohlo zdát. My vlastně tady vykreslujeme ty výhody, to, co je na Rusku dobré, ale že jsme se vlastně nikdy nebavili o tom, co je tam špatně a věřte mi, že ne všechno je tam úplně přesně ideální a ne všechno by se vám líbilo, kdyby se tam měli žít. Ono je tam něco jiného jít do Ruska jako turista a druhá věc je v tom Rusku žít. Ta byrokracie, která tam je a ze kterou si musí potýkat už trošku i jako turista.
tak věřte mi, to nechcete zažívat, to je opravdu jenom vyměnit si peníze, je otázka na půl, ne? Takže ne, všechno je úplně ideální. Tak mám tady SMS-ku, to je tak s těmi dvěmi S, že zloděj křičí, chyťte zloděje. Zdravím, Petr S. Ano, Petře S, to se mi líbí. Ano. Mě taky. A ještě dodám, nejenom Petrovi S, ale pro tebe i pro posluchače, v některých těch diskuzích, kde tam píšou to Rus-sáci, ano, tak jsem tam viděl jak člověka, který napsal Us-sáci. Ano. Jo, na druhou stranu. Jo. A to jsou takový ty internetoví bojovníci, přesně tak, který vlastně se baví po večerech tím, že se vzájemně urážejí a reagují na sebe, a já tyhle ty diskuze ani neberu úplně vážně. Milane, když už jsme to na to narazili na závěr našeho pořadu, co to je za českou povahu, že když se někde rozvíjí nějaká diskuze na jakékoliv téma, i na téma fotbalového mistrovství Evropy, tak ty lidi okamžitě po začátku diskuze na sebe začnou nadávat, urážet se, házet špínu. Co to je za povahu? Mluvíš o internetových diskuzích, o různých platformách internetových, ano, veřejné sociální sítě. Ano. Na tohle je každá odpověď drahá. Já, abych se přiznal, tak úplně nevím, čím to je. Můžeme se o tom dohadovat, můžeme se o tom povídat. Může to být o tom, že ti lidé jsou frustrováni a v živé diskuzi nebo z oka do oka by si úplně netroufli takto se chovat nebo někoho takto urážet, protože jsou si možná vědomi toho, že by mohli taky od toho většího dostat pár facek, ale v bezpečí domova a za tou zdánlivou anonymitou toho internetu si ti lidé dovolují více a více a vlastně si asi možná uvolňují takovou tu frustraci. Já jsem, když jsem četl krásnou definici českého člověka. Český člověk je jako včela. Pilná, nebo pilný, pracovitý, ale svině. To a i tak to by se dalo říct. Ty jsi udělal krásnou skoro tečku za dnešním vysíláním. No, my ještě úplně nekončíme, ještě máme pár minutek. Tak povídej ty závěrečný slovo. No, já bych chtěl ještě zmínit ty dodávky zbraní z české iniciativy na Ukrajině. Na Ukrajinu, protože já jsem zaslechl teďka v médiích, že dokonce dnes by měly dorazit první ty dodávky z Česka. Myslíš si ty, jako člověk, že tyto dodávky můžou na Ukrajině něco změnit nebo zvrátit? Ne, nezvrátějí nic. Já jsem si přečetl, Milane, že třeba ve výrobě granátů ráže 152 mm vyrábí ruský průmysl sedmkrát víc než celý Západ. To je jedna věc. A druhá věc ještě. Já tvrdím, že ten, kdo přispívá na zbraně na Ukrajinu, tak přispívá na genocidu ukrajinského národa. Ano, přesně jako se to stalo, Amerika dodala střely ATACMS, povolila je použít tak, kým účelům, k jakým je povolila použít, a výsledkem je několik mrtvých civilistů. Nebo několik. Ano. Jo. A tyto, já si myslím, že se s tímto budeme setkávat čím dál častěji, dokud se ta situace válečná na té frontě nějak nevyřeší jednou provždy, nebo alespoň nenastane dočasné příměří, tak těch útoků bude přibývat, protože, jak se říká, sídlem roste chuť, Ukrajina dostala chuť a Ukrajina bude chtít v první řadě sestřelit Krymský most. Ten je ale, dovolím si říci, bráněn výrazně lépe než třeba pláž v Sevastopolu nebo radarová stanice. Přeci jenom ten Krymský most je jakousi tepnou prioritou především pro ruskou protivzdušnou obranu. Tedy vidíš, že 10 raket ATACMS mířili předčírem na Krymský most a podařilo se sestřelit úplně všechny. A já si myslím, že kdybych letělo 20, že by se jich podařilo sestřelit všech 20, možná 30, možná 50, protože ta priorita obrany Krymského mostu je očividná. A myslím, že pro Rusko je ubránit ten Krymský most taková jako prestižní otázka. Ale je to symbol. Otázka cti, ano, je to velký symbol, protože na Krymu já jsem sám přivez nějaký ten alkohol, víno, které znese
značku Krymský most, je na něm Krymský most vyobrazen, mám hrníček s Krymským mostem, čili pro ty Rusy a především pro obyvatele Krymu je ten Krymský most vyloženě důležitým symbolem jejich státnosti a vlastnictví. Tak vážení posluchači, máme po 9. hodině. Milane, děkuji, že jsi vážil cestu k nám. No já děkuji za pozvání. Zase se v nějaký čas vozu, abychom, když se bude něco dít nového, tak abychom si o tom popovídali. No a zítra, jestli se nemýlím, já se radši podívám. A ty se málo kdy mýlíš. Jo, taky se pletu, ale já se musím podívat. Zítra bych tady měl přivítat Radima Valenčíka, protože posledně se nám to nepodařilo, to spojení, a jenom pro vaši informaci, oni mu zavirovali počítač i přes ten, jak se mu říká, ten antivirák. A takže mu to ajťáci museli znova celý kompletně zmazat, zničit a nahrát všechno znova. Takže by to, my už jsme spolu po Skypeu hovořili, takže by nám to zítra mělo konečně vyjít, pokud tam zase nebudou nějaké takové útoky. Takže a já vás budu trošičku šmírovat, budu vás poslouchat. Takže děkujeme, protože Radim má připravený opravdu parádní analýzy a dokonce takové, že mu to odmítli otisknout v Parlamentních listech. A to si rád poslechnu a už teď se těším. Takže zítra od 19 hodin. Od nás je to všechno, Milane, ještě jednou děkuji a dobrou noc. Dobrou noc.